Myslíš že by Juventus nekoupil. Znamená, Za mě Juventus může být takým černým koňom, co týká nákupu Felixa. Hmm, asi jo, tak protože Arsenal je furt jakoby krok do neznáma, jakože jasně povedla se jim letošní sezóna, ale kdy máš jistotu jako toho, že to bude vlastně top i za 2 tři roky. A když protože... si právě myslím, že Gundovou náhradou bude možno na překvapení všech právě Alvarez, Protože jak proto odíde Benzema, musí to v reálu. my, potrebujeme, aby ostal ne, Benzema v reále. Silou, mocou, lebo ak tam neostane, tak myslím si, že i ten Daniel Levy tvrdohlavý ho do toho reálu pustí s úsměvom. Ahoj, vítám vás u dalšího rozkecána klasicky vás zdraví na dvojka Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a Velko, pojď nám říct, O čem si budeme povídat? Prvně, jaký témata máme na Hero. Takže keďže se nám nějako rozkrútil ten prestupový kolotoč, tak hlavně teda už budeme rozoberať prestupy a nějaké serióznější špekulácie. Právě ty serióznější špekulácie budou témami na hýrou. Máme tu Kovačča do City, Zlatan do Monzy se rieši. Deklan do Arsenálu, Ponuka už je nachystaná, čeká se na odoslatě, Asensio do péže Mound do United, Vlahovič do Bayernu Mníchov, plus samozrejme máme stále zapnutého Fabricia a jeho Twitter, čiže každá ďalšia novinka, která nám vyskočí, ešte bude prebrata na Hero, pretože deje sa to hrozně, hrozně veľa a aj veci sa menia, takže jít niekto mm -hmm. do minulosti nemá veľmi zmysel. Máme tu ďalšiu novinku. Jesse Lingard teda oficiálne končí v Nottingham Forest, takže mm -hmm. Ten klot, je fakt tam... akože mm -hmm. roztočené, to je a robiť niečo Mega. Z minulosti doufáme pevně, že kým ten podcast vyjde, že nevyplávají nějaké nové informácie, ale snažíme mm -hmm. se to robiť tak, že nahráme to a další den je to von, tak snad to bude čo nejaktuálnější. Yes. yes, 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 přesně tak. No a takže budeme rádi, když se připojíte na Hero, zároveň vlastně finále Gimistru tam nebudeme streamovat, protože budeme v Miláně, takže ne, ale vlastně uh, vy, co pojedete uh, nebo takhle, vy, co jste na Hero, tak... Uh, my tam vlastně zítra budeme sdílet letenky, v kolik letíme, čím letíme a kdo budete chtít letět s náma, Vilko. Ty letíš ze Slovenska nebo odkud letíš ty? Ne, já letím z Krakova. Ty letíš z Krakova, já já poletím z Prahy, ale všechno info bude, bude normálně na, na našem Hero. Takže kdo se budete chtít připojit na finále Mistru a je co podívat prostě do Itálie na Inter, uh, tak samozřejmě můžete s náma kdokoliv. Myslím, že zatím uh, mě říkal Sako, že jede a, a ty jedeš uh, s někým? Jede, jede, Kamil nebo ne? Nevím, či jede Kamil, on se k tomu neví, neví Aha, ok. No každopádně asi nás tam jako pár pojede, takže kdo budete chtít, tak, uh, tak všechno info bude, bude na hýrou a dáme tam i hotel, kde budeme a tak dále a tak dále. No, hmm. na tři dny tam, nebo na, na dvě noci tam pojedeme. pojedeme, poletíme tam v pátek, to znamená, že v pátek večer někam, nebo doletíme tam nějak v pátek odpoledne, pátek podvečer, takže nějak se ještě projdeme město, večer se půjdeme někam podívat, potom v sobotu máme celý den vlastně free, až večere finále a neděli ještě máme taky celou a poletíme až nějak v neděli v večer zase zpátky. Večer v noci, no. Dýma, no, tak nějak, můj. no. No, on to tam má každý nějak jinak, protože ono z, do toho Krakova to letí jinak, do Prahy to letí jinak, takže to tam trochu jako různý, ale, ale, to konkrétní info potom dáme i včetně hotelu, dáme, dáme na Hero a vytvoříme nějakou skupinu, kde, kde budeme všichni moc komunikovat, kdo tam pojedou. Takže tak, uh, takže budeme rádi, když se samozřejmě připojíte na Hero, protože občas tam Vilko tam dává spoustu věcí, tam sdílí články, videa, takže tam toho dává hodně, a plus tam samozřejmě jsou podcasty. A vlastně my už máme rozehranýho manažera, takže toho už bychom tam taky mohli začít streamovat, že jo? protože my ho máme rozehranýho, takže jsme si jako ťukli spolu, máme udělaný přestupy, já hru za Arsenal, velko za Chelsea. A, a akorát jsme už v nějaký asi osmý nebo devátý sezóně, jsme to prosimulovali, se hráči hodně vyměnili. Takže to bychom vlastně taky mohli jako potom vzít do té streamovat na, na, na Discordu na Hero. Uh -huh. A jako už Luky uh -huh. povedal, že vlastně fotbal netradičně hiro uh, Hero, Hero je vlastně už jako keby prepojené aj s uh, mojím osobným účtom, kde já vydávám bonusové videa, čiže vlastně ten content se ještě viac rozšíril. Yes, no a čo se týká teda tých tém na YouTube, tak my sme v pondelok nenahrávali rozkecáno, nahráváme ho až v piatok, pretože sme, mali sme tam jeden podcast nevydaný o Reále Madrid, který už museli jít zvonku, protože boli tam s ním trošku problémy, takže ten vyšiel v stredu, toto vyjde v sobotu, skoro v klasickom teda čase, většinou se snažíme útorok, piatok, toto vyjde streda, sobota, ale potom už opět nabehujeme na ten štýl, že nahráme v pondělok a vychádza to útorky a piatky. No a témi teda dnešného piatkového rozkecána, alebo sobotňajšího teda, mm -hmm. titul I ide. inak. inak... Jenom ještě řeknu, nahráváme to 2. 6. ve 3, to znamená, že kdyby se nějaké věci změnily, protože se to fakt hodně rychle mění, tak mm -hmm. jenom abyste věděli, že nahráváme to 2. 6. ve 3 s informacemi, které zatím máme, protože se za těch 24 hodin se to může dozměnit. Dozměnit, uh, nezmení se ale vítěz teda Bundesligy, tam je to jasné, k tomu se ještě musíme teda vrátit z těch méně aktuálních témpově. Uh, mm -hmm. Pozreme se taktiž na finále Evropské ligy, tam se toho už čtyřvina nezmění. No a potom následují práve ty té témy, kde je tam nějaký potenciál. Máme tu Ronalda, který teda chce ostať Val Nasser, to je také automatické prepojenie či už na Benzemu, na Modriča. Mm -hmm. Aktuálně, před možno dvomi hodinami, Fabricio zverejnil obrovský rozhovor s so Ošavím, který se tam rozrozprával o potenciálních nákupoch, o hráčoch, o kterých se zaujímali. Víme, že Messi už oficiálně odchádza z že. Uvidíme, či teda si vyberie do to, do tej soboty aj nějaký klub či niečo vybuchne alebo nie. A čo je oficiálne, mm. tak Felix končí v Chelsea, tak správa, mm -hmm. ktorá je čerstvá a už sa na ní teda asi nič nezmení. Takže dovolím mm -hmm. si teda začať Bundesligou. Ako iste viete, Bayern vyhral 11. krát po sebe titul. Já ja len tak dodám, že viackrát po sebe titul v rámci domácich súťaží vyhral iba Bate Borisov, Rosenborg, Lincoln, Red Imps a Skonto Riga. Skonto Riga 14 titulů v rade, Lotiska liga mezi rokmi 1991 až 2004, kdežto Lincoln Red Imps mezi rokmi 2003 až 2006, 14 titulů v rade, Bayern má aktuálně 11, víme, že v tom poslednom zápase porazili Kolín gólom Jamala Musialu skoro na konci, 89. minuta to bylo, ak se nemýlím, s tým, že Dortmund mm -hmm. remizoval s Mainzom 2-2, v závere tam dával gol Zile, ale už vlastně Dortmund s tým nedokázal nič urobiť. Luky, ako ty si to vnímal, registroval, prekvapilo ťa to, neprekvapilo ťa to, čo na to vlastně hovorí, že ten titul ide aj napriek mm -hmm. všetkým okolnostiam, aj napriek tomu, že to Dortmund mal vo svojich rukách, že ide aj ja. tak do Bayernu. Ja nemůžu říct, že mě to překvapilo, i když <laughs> Jako samozřejmě, jsem si říkal, teda, tak teď už by to ten Dortmund mohl dát. Stačilo jim prostě jenom vyhrát poslední zápas jeden, doma. A nemuseli se ohlížet doma, a nemuseli se ohlížet na Bayern. Ale prostě. Prostě Dortmund, no, jakože. To, no, to je asi, asi jako nejvíc vypovídající. Tam nějak extra. Je, není to nová věc, není to není to ani nic extra šokujícího, samozřejmě pro ty hráče to musí být velký zklamání, ale jenom to znova jako potrhlo tu dominanci, dominanci Bayernu. No a zrovna teďka, jakoby, já jsem nad tím dneska přemýšlel, když, když jsem měl takovou jako delší procházku dopoledne, tak jsem nad tím zrovna přemýšlel, já jsem si říkal, že pro Bayern by normálně možná bylo i lepší nevyhrát ten titul. Protože oni kdyby jakoby nevyhráli teďka Bundesligu, mm. tak podle mě, kdyby ji vyhráli příští rok, tak se to víc ocení, než to, že ji zase vyhrajou jakoby znova. A jako jedenáct řadě my vidíme, víš, že já jsem totiž otevřel ten, i ten Word, co jsme mi posílal, jako jenom jsem to proletěl a víš, a tam jsou právě ty ligy, jo, prostě, co to je, to je Běloruská liga, Norská liga, to ani nevím, co je za vlajku, to je Malta, nebo co to je? Myslím, že hej, myslím. No, se dá to tak. A potom, a potom lotyšská že prostě. Víš, a v téhle konkurenci je německá liga. Mm -hmm. Jo, jakože ty vidíš tu úroveň těch lig, že prostě. Já, já samozřejmě v žádném případě nechci srovnávat, nechci dávat německou ligu na úroveň těchhle lig, to vůbec ne, ale jako ta dominance. Opravdu, Gibraltar. Prostě Gibraltarská liga. A, ah, sorry, OK, Gibraltar. <laughs> uh, že, že víš, že prostě v těch top-top ligách, si nevyhraješ jedenáctkrát v řadě titul. A to samozřejmě, na jednu stranu Bayern je výborný, je, je, to, je to top tým a tak dále, mají fantastický hráče, hráče a mají několikanásobně větší rozpočet, než kdokoliv jiný v Bundeslize. Jo. Mm -hmm. uh, ale ale otázka, jako k čemu to je, za mě, v čem je to jiný, než prostě, že Paříž vyhraje francouzskou Ligue prostě jako Samozřejmě, Bayern jako by je lepší než Paříž, ale ve finále to vlastně nikoho nezajímá, jsme to viděli, víš, že je, je to, je to vlastně ve finále jako jedno. Samozřejmě ty konkrétní fanoušky, OK, domácí fanoušky, jo, ale ve světě to jako to nikoho prostě nebu, nebude zajímat, protože spíš kdyby to vyhrál někdo jiný, tak si řeknou, ty píš, tak to je úplně tragédie. A podle mě je špatně, že jsme se do téhle fáze, fáze vlastně dostali. Ví, že víš, že že tam je takhle obrovská mezera, ať už to je ve francouzské lize nebo v německé lize, že tam fakt není nikdo. A ne, že tam jako není nikdo, že Premier League je taky City mnohem dál, ale máš tam kluby, které jakoby mají nějaký jakoby potenciál a můžou se tam dostat a hlavně City je tam díky jako Guardiolovi. Že tam máme tu, tu variantu toho, že zmizí Guardiola a ne, že by zmizely úspěchy City, ale zmizí jako ta dominance. A Tohle v Německu nemáš, protože kdo... Není tam prostě nikdo v Německu, kdo by tohle. Kamu, žádný hráč si neřekne, když se bude rozhodovat, a bude to fakt top hráč, jo. Nebavím se prostě o Zílem, který v Bayernu nehrál šel do Dortmundu, ale bavím se fakt o top hráči, který je nejlepší v Lize, tak prostě neřekne si, ty vás si vyberu radši Dortmund. To si prostě neřekne. Vždycky ten hráč půjde do Bayernu, zatímco v ty anglické Lize tam se úplně v pohodě může stát, že hráči bude chtít City a on nakonec skončí v Arsenalu nebo v Liverpoolu, nebo v United, nebo v Chelsea prostě. Mm -hmm. Takže jako, hele, takhle, mně osobně to nevadí. Já nejsem jako fanoušek Bundesligy, mně osobně to nevadí, ale být fanouškem Bundesligy, tak je to něco, co mě vadí. No, jakože tam prostě není, není žádná konkurence. I třeba ve Španělsku, máš prostě furt ten Real Barça. Občas si ti tam míchne to Atletico, ale minimálně Real Barça. Víš, že, že non-stop spolu prostě bojují a je to nějak zajímavý a není to takový, že jo, vyhráli jsme titul, dobrý. Mm -hmm. Že prostě, kámo, ten titul zápasový povinný, rozhovor. Prostě. No, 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 není pro třeba španělský lize, ale v německý nebo v, uh, No tak jsem to myslel, tak jsem myslel si španělský lize si stále pověš, že jsou tam týmy, like jsou, jsou relativně vysoko teraz. Že jo. Jsou tam ty tři týmy a prostě ten titul nemůže i do sezony, že to je povinnost vyhrať. Mm -hmm. jo. Tak, jo. Tí, že Barca prostě vyhrála titul teďka. Uh, a zároveň vypadla v, ve skupině uh, mistrů a potom hned v prvním kole Evropské ligy vypadly. A z této sezona je úspěšná. A je vlastně jakoby, nebo minimálně z mého pohledu jako dost úspěšná. A ale ba z pohledu Bayernu je tohle úspěšná sezona, že se podílej na pozápasový po rozhovor musí, ale tam řekl, že to nebyla, že to nebyla dobrá sezona, že si jim to nepovedlo a vyhráli titul. Dovedeš si představit, mm -hmm. že Arsenal vyhraje titul a prostě Odegaard ti řekne, no sezona se nám moc nepovedla, ale máme titul. Prostě to neexistuje, že máš nepovedenou sezónu a vyhraješ titul, co to je? A to by nepovedal ani, ani hráč City, který získali vlastně čtyři tituly od no posledních já... 5 rokov, by to nepovedali v žádném případě, že ty ve téhle sezóna se nám moc nepovedla, ale máme titul. Mm. To tak prostě není, že jo? Jakoby. To, když se ti nepovede, ty můžeš skončit druhý, když jakoby, máš, můžeš mít špatnou sezonu a být druhý. Mm. Jako prostě třeba my jsme byli druhý, někdy za to bylo ještě za Solšera nebo za Mourinho. Za, nemám, za Solšera za, no. za Mourinho. OK, no ale, ale nebylo to absolutně žádný nárok jako na titul, jo? Takže mm. můžeš, můžeš se ti nepovít sezona a být druhý, ale nemůžeš se ti nepovít sezona a vyhrát titul. To je prostě jako šílený úplně. Ale za mě je to smutné, já si myslel, že to tam bude směrovat a možno si je celá si je trošku odbočil, že za mě je to smutné z hlediska Bundesligy, že ako náhle by vlastně Bayern nevyhrál titul, tak by to mm -hmm. nebylo tak, že vynikajúca Borussia Dortmund, ale skôr by to bylo v očích fanoušiků, že preboha ten Bayern neslabý. A to je tiež do smutné. No. Chápeš, že jako že nevyhrál ligu, tak nepovieš, že to Lens bolo fantastické a boli, oni získali strašně veľa bodů Lens v této sezóně. Ale ty si nepovieš, že ty vole, ten Lens, jaký je našlepan, jaký som výborný hráč, a ty si povieš, preboha, ty pé, že to sú kreténi. A to isté je aj v Bundesliga, že keby Dortmund vyhráli ligu, ty nepovieš, že ty vole ten Dortmund, že je jaký fantastické musto, ty povíš, ty vole ten Bayern, že také mají musto a tak to poseru. Toto je dosť, tiež do smutné, mimochodom. No, a to, to je prostě jako realita. Já samozřejmě počítám s tím, že se samozřejmě ozvou fanoušci z Něme z Bundes, nebo co fandí Bayernu, co fandí Paříži, nebo i klubům v těchto zemích. Mm -hmm. A samozřejmě se jim to nebude líbit, ale to je podle mě prostě jako fakt. no. A, a není to ani nic, co jako mně osobně by se jako líbilo. A to je i zase další jako nepopulární, že i to je podle mě důvod, proč by tady měla být Superliga. Já prostě nechci vidět Bayern. Dvakrát za rok v nějakém kompetitivním zápase. Jasně, dostali teďka dobrou skupinu, tak to bylo zajímavý, jo. Mm. Ale často máš skupinu, že tam je prostě jeden tým a tři víš, že jsou úplně mimo, že jako prostě vzdrují, jako že tam jde Ajax, tyhle třeba. Mm. Jo. A potom tam dostaneš nějaký Borisovi a tyhle nesmysly, který absolutně nemají žádnou šanci. A já, já osobně bych prostě chtěl vidět radši ten formát toho, že ty velký kluby se spolu střetávají každý rok. A je mi jedno, jestli to bude Superliga, Liga mistrů, mě úplně uprdele, jak se to bude jmenovat. Mě ale uvidíme teda, zainíma. Liga maestro se mění, tak možno bude více těch kompetitivních zápasů. No, těžko povedat, no. No ale přidávají se tam zase nějaký úplně nesmyslný tým, on se to rozšiřuje o víc týmů, že jo? Takže budeš mít Ale myslím, si že nesmyslných o čtyři... zápasů. Iba o čtyři týmy se to rozšířuje, pokud vím. A pokud vím, tak mají hmm, to... se dávat i bonusové místěnky pro top 2 ligy. Ak se nemýlím, hmm. že by vlastně pět týmů postupovalo. To se mi mimochodem stalo v manažerovi, já jsem teďka v nějaký osmý nebo devátý sezóně v manažerovi ano. a normálně a tam jde dokonce šest týmů z Premier League tam je mm -hmm. a pět týmů z La Ligy. No myslím, že to nějakým takým štýlom právě se bude měnit od sezóny, jak se mi zdá 24-25, nemám to připravené, mm. lebo jsem nečekal, že tam zabludíme. Ale tiež mm -hmm. som o tom čítal, že majú být bonusové miesta pre dva najlepšie ligy, alebo nějakto. Mm -hmm. Čo by mm -hmm. To znamenalo... by bylo super, a to abych mega vítal tohle, To je za mně jako skvělý, když, mm -hmm. když to bude určitě. Ale základ, som voči tomu novému formátu samozrejme skeptický. Ale tam teraz mm -hmm. asi nebudeme zachádzať, na mm -hmm. to ešte možno bude priestor behom leta, alebo keď sa to vlastne sezona rozbehne, tak uvidíme. Okay. Každopádně mm -hmm. máme tam ještě vyjedrenie Jamala Musialu o tom góle a potom tam vlastne. A napriek tomu, že ten Bayern získal titul, tak vlastně to vedenie alebo tá dozorná rada dospela k tomu, že bol odvolaný aj Oliver Kahn a tiež Sally Hamidžič. Díky bohu. Díky s tým, bohu. že je tam aj nejaké vyjadrenie tých členov, takže Luke, je to české, takže máš čo čítať. Yes. S radostí, když vidím, že vyhodili. Kámo, to byl jediný důvod, proč jsem letos nepřál Bayernu. Protože Bayern je můj druhý nejoblíbenější jako klub po United. Mm. A jediný důvod, proč jsem jim letos nepřál titul, byl kvůli tomu, aby vyhodili Kána a Salihami A A konec to skončilo nejlíp, jak mohlo. Vyhodili je a navíc ještě získali titul. Takže za mě dokonalý. Mm. Takže, takže za mě to skončilo úplně fantasticky, ale jdu na to. Uh, Musiala po, po tom vítězném gólu, nebo respektive po. V tom zápase. Byl to neuvěřitelný moment dát takovýhle gól. Nepřemýšlel jsem o tom, jenom jsem slavil. Chvíli mi to trvalo, než jsem si všechno uvědomil. Když jsem šel na hřiště, tak jsme neměli co ztratit. Na náš standard to nebyla dobrá sezóna. Víme, že můžeme být lepší, ale samozřejmě teď jsme všichni šťastní. To je to, o čem už jsem jako mluvil, že mm. prostě nebyla to dobrá sezóna a vyhráli, že jo. Konec Kána a Salihamidžiče. V Bayernu Mnichov na svých pozicích končí Oliver Kán a Hasan Salihamičič. Tedy CEO a sportovní direktor. Zatímco Olivera nástupce, její známý je to Jan Christian Dresen, nástupce Hasana, zatím známý není. Hmm. Jinak je tady Napsáno Kán a drama. Jak většina z vás ví, kánovi bylo včera klubem zakázáno cestovat s týmem do Kolína. Ten si pak ještě postižoval na Twitteru. Toto je nejtěžší den mého života, když nemůžu slavit titul s týmem. Byl uh, ten německý deník, však hned ve večerních hodinách přichází s tím, proč vlastně bylo kánovi zakázáno cestovat s mužstvem. Podle zpráv z Michova, Oliver neunesl rozhodnutí dozorčí rady o jeho odvolání. Když Hennes a Heiner oznámili finální rozhodnutí o těchto rezignacích, tak se Oliver Kahn prý úplně zbláznil. Finálním verdiktem klubu pak bylo, že takhle Kána nechtějí vidět ani na stadionu, ani na mistrovských oslavách. <laughs> uh, mě... Pojďme k tomu. V... No, jo. Mhm. Jo, já jenom k tomu jsem chtěl říct, že prostě... To byla ta jeho neuvěřitelná arogance, kdy v těch rozhovorech uh, začal říkat, že on ne, v žádném případě neodstoupí, že je naprosto jistý, že tady bude další sezónu. A to bylo to, co mě vlastně vytočilo ze všeho nejvíc. Mm -hmm. to, já jsem si říkal, pokud ta sezóna se nepovede, uh, tak by za to měli pikat. A tam bylo, že bez ohledu, on tam říkal v těch rozhovorech, já teďka to nemám jako u sebe, ale. Bavil se tam o tom, že ať už ta sezóna jako dopadne jakoli, takže prostě Tuchel potřebuje přípravu, ale že jako jeho pozice se určitě měnit nebude. A to mě neuvěřitelně vytáčelo, když evidentně svoji práci naprosto posral. U, u, jakože totálně. To jako by prostě vypadl hned z poháru, vypadl ostudně z Ligy mistrů a hned po vlastně výměně trenéra a v Lize mistrů, teda a v Lize nakonec, nakonec teda vyhráli, a, ale to naštěstí bylo až po, uh, až po tom jako rozhodnutí. A zároveň to bylo úplně random, že to bylo, že z Dortmund to prostě posral zase klasicky. Mm, mm, souhlasím, asi správné rozhodnutí. Já jsem zase vravil, že chápal bych, jak by dostal teda ještě jeden rok uh, čas, že se mm. zastať, alebo akože čas na to rozhodnutí toho Tuchela. Uh, mm -hmm. To se nestalo, problém s tím zásadný nemám. Vidíme, že ta dozorná rada, nebo dozorčí rada, co mají vlastně v Bárně, asi si, si uvědomovala, že to není vůbec ideálné. A ještě tak zpětně a se za, te... za, mě, za, mě, zároveň nemůžeš prostě pracovat s někým, kdo vůbec nepřijme jakoukoliv zpětnou vazbu a je takhle arrogantní. No jasné, no jasné, Víš, jako, že ano. Ty... Ale to je Oliver Kahn. čakal si něco jiné? Oliver Kahn, pamatuješ si ho jako futbalistu? Já vím, že on hrál, když nebyli ještě mladší ročníky. Moc ne, už, moc ne, upřímně. No. Ale jako, že pohráš... vím, vý, že. Ch... Mm. Prostě, který tam... Nervák, no. Nervák, prostě, hej, takže já si myslím, že toto, si, toto mu asi ostalo, hej, že taký výbušný, mm. emotivní a možno méně racionální, jako já si pamatám ty všechny mm. fotky, který tam kán dokázal každého zjazdit a každý se ho bál, doslova. Víš, jo, jako fotbalista jako to bylo fantastické No jasné, jasné. To, to je jako o tom žádná, jako to... Ale je ta povaha, naprost, víš, takého najhřísku, takého jo. toho burliváka, agresora, tak možno tomu právě ostalo. A to tohle za mě nepatří do pozice sportovního direktora? Jakoby. No, jasné, jasné, že ne. A, a, a nebo ani CEO, nebo nie, to prostě nepatří do vedoucí funkce, tam potřebuješ mít čistou jednou jednu hlavu a můžeš, mm. no, a rád si ho hlavně, no. Takže nemám asi absolutně žádný problém a asi aj fajn, a myslím, že i vás jsou rádi, že to vedení zasiahlo. Ten Salihamič, je taková kontroverzná postava, někdy se chválil, někdy vzpomeňte si na ty nákupy, na ty panic buy v podobě Bunusara, a všechny ty další mena, které tam přišly a ani jedno meno se nechytilo. Takže aj ten Salihamidžič, on dokázal sice urobiť někedy dobré díly, jakože to by kritizoval maného za 30 před sezónou a vela dalších hráčov, ale velakrát aj zlyhal, takže myslím si, že v tomto smere tiež asi osvěženě před tým, a ako si ještě hovoril tu myšlenku s tím, že možno, keby nevyhrali ten titul, by bylo aj lepšie. Já ja pevně verím, že právě tím, že zmenili to vedení, takže mm -hmm. tuto sezónu budú brát tak, že sice vyhrali ten titul, ale že, že si trošku uvědomí, že to nemusí být automatické a že mm -hmm. se trošku posunul. Lebo víme, jak se Bayern naštartoval. Tam začal dominovat Jurgen Klopp, vyhral tam dva mm -hmm. tituly v rade a potom začala ta éra pod Heinkesom, Guardiolom a tak ďalej. Tak já ja verím tomu, že toto bol už pre nich dosť velký taký výkričník, že pre Boha my musíme makať, keď chceme být na tom evropskom poli úspešní a že právě títo noví ľudia na čele s tým Žánom, alebo Janom Christianom Dresenom nový Bayern Mníchov. Že nebudeme muset být musieť něčeho niečoho takého, ako sme napríklad v, ako pri Juventuse. Samozrejme v talianskej sérii je konkurencia väčšia, ale vidíme, že Juventus zaspával, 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 zaspal, 9 titulov mali a teraz už ho nevyhrali snad 3 roky, jak se nemýlim. Toto mm. asi v Německé Bundesligě nehrozí, ale myslím si, že toto už je pre nich poriadná facka, že to vlastně v posledním zápase nemali vo svojich rukách a že to nové vedení vlastně začne s nějakou nevím, prestavbou. Těž v tom Bayerně jsem taký zástanca myšlienky, že já ja nevravím, že všetci tí hráči, kteří tam jsou dlho, mají odísť. Hej, určitě ne. Mm -hmm. Ale prostě, keď si taký Tomáš Miller, uh, a vyhrál si ten titul asi tých 11krát i v Radě. No, uh -huh. mě, oni to asi oslávia aj všetko, ale já ja si myslím, že by tam mala přijít taká nová krv, alebo prostě... Chápeš, nie, Gnabry, koľko titulů vyhrál, Koman vyhrává titul každý rok. Že trošku by uh -huh. mohli tak přemýšlet, že... Trošku tak osvěží ten kádr, že někoho, kdo chce to vyhrát. A ne, že prostě Thomas Mudel uh -huh. vyhrá 11krát a prostě už to berieš všetko jako takú poviem to samozřejmost, že chcel bych som vidieť v Bayerně fakt nejakých nových top hráčů, kteří to neberu jako samozřejmost, kteří jsou sú taky že, mané, draví že po úspěchu, No, hmm. Mane například, ten, nie nevyšel, ale prostě by som vidět nějaký nových dravých No, nevyšel, ale, ale úspechu. jakoby je, to, je, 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 to vlastně jako takový, takový typ, no. A já ja s tím souhlasím. Tak za mě právě i tu aroganci vedení jako podtrhlo prostě léto, že jo? Prostě mm. to, že ti odejde Levandovský a nikdo ti nepřijde. Mě mm. To je jako vrchol arogance prostě a, a neúcty k tý lize. Ale za jo. mě jako neúcty, která ale je oprávněná. Je oprávněná. Mm. A nemůže ti odejít prostě nejlepší střelec na světě a ty řekneš, hm, tak ho nahradí týpek, který v životě nehrál v žádném velkém klubu v základu. Nikdy. Mm. Asi tak. Hmm. Asi tak. Naposledy v základu hrál ve stouk, když se stoupil do druhé ligy. <laughs> a to Čupa milujeme. Jo, já ho, já ho miluji, je to král, že jo, ale jakože. To je, já jsem fakt rád, že se to vedení v Bayernu změnilo. A já, by, já bych byl fakt nerad, protože já bych byl takhle uh, negativní vůči Bayernu i příští rok, kdyby to vedení zůstalo. Ale takhle, jak se to vyčistilo, tak já jsem mega happy. Já jsem mega happy a jsem rád, že Bayernu můžu zase přát. Uhum. Máme uh, tam i vyjadreně já... toho nového COčka a Herberta Heinera, který je vlastně tým uh, šéfom tej dozorné rady yes. Jan Christian Dresen Měl jsem jiné životní plány, ale když se jedná o srdeční záležitost, měli byste zvážit změnu plánu Chtěl bych poděkovat celému nebo celé dozorčí radě za tuto příležitost Pevně věřím, že to, co se odehrává na hřišti odráží i to, co se děje v klubu jako celku když lidi baví jejich práce a když si věříte, fungujete lépe jako tým. Vnímám to jako jeden z mých hlavních úkolů. Také mě baví být na blízku fanoušků. To říkal ten Jan Christian Dresen a potom Herbert Heiner povídá. Jan Christian Dresen zná tuto společnost zevnitř, je neuvěřitelně oblíbený u zaměstnanců a je faktorem stability. Jsme velmi rádi, že jsme ho mohli jmenovat generálním ředitelem. Heiner potvrzuje Rumenigeho návrat. Karl Heinz Rummenigge udělal pro klub hodně a je v evropském fotbale velmi respektován. Znovu ho blíže zapojíme a v úterý navrhneme jeho zařazení do dozorčí rady. S Hasanem to fungovalo velmi dobře, respektive jeho odchod. Vzájemně jsme se dohodli a jel s námi do Kolína nad Rýnem. Měli jsme stejný rozhovor s Oliverem, bylo to ale velmi emotivní a nemohli jsme se rozejít přátelsky to už vlastně jsme zmiňovali nahoře. Mm, to můžu už hovorili vlastně, ale tam to bylo jakože, iba nejako špekulatívne a tu to vlastně potvrdil aj samotný, samotný Heiner, který vlastně jednak nominoval tej dozornej rady, čiže Rumeniky bude mít v té dozornej rade nějaký jeden hlas, nějaké slovo, ale nebude tomu šefovat, mm -hmm. tomu šefuje vlastně Heiner, no a to COčko je vlastně Dresen s tím, že Rumenig je stále teda vracia a bude môcť už rozhodovať o klube. Rumenig ho asi netreba nejako špeciálne predstavovať. Športový raditeľ, ako už bolo povedané, teda stále nie je známy a čaká sa na nejaké, na nejaké meno. Som zvedavý, kto to teda bude. A, a, možno aj keď to bude nejaké menej známe meno pre nás, tak som zvedavý, že koho vlastne tam privedie a ako to bude celé smerovať, akým smerom. Pretože Bayern potrebuje posily a Najnovšie mm. teda už je potvrdené, že aj Benjamin Poward chce odísť. Nie, že by Poward bol nějaký nejaký úplne že hráč a týmu, aj keď od januára, februára približne bol jedným z tých najlepších hráčov, ale je to ďalší hráč, ktorý odchádza, treba ho nahradiť a do toho ten útočník, prichádza nová posila Laimer, No, bude to zaujímavé, ten Bayern hovoří Hovorí sa o odchode krídelníka. Je tam čo robiť v tom Bayerně, podľa mě. Mm -hmm. No, určitě. Bude to, myslím si, že by to mohlo být hodně zajímavý léto, protože by se tam mohlo stát dost věcí, že para hráč by mohlo odejít, nějakých i relativně důležitých, prostě mm. hráči jako Gnabry potenciálně no. by mohli Samozřejmě řeší se i jako Mané, který by mohl odejít toho, já bych tam ještě Kimich. jako radši viděl. Kimich podle mě takhle zmínilo se to, ale to si myslím, že je jako off úplně. A, ale ten Pavard, že jo, ten buď dohraje ještě sezónu a pokud jde zadarmo, což by za mě byla chyba, a nebo je velmi pravděpodobně odejde teďka v létě někam už. Inter mi napadne jako prvá volba. Jo, mega, mega, mega dobrá volba, jak pro Inter, tak pro Pavarda. Do tý tří členy obrany právě na to pravýho stopera, geniální. A Kancelo vlastně nezůstane, respektive se vrátí po hostování do City, Hmm. Myslím, že ale není jako vyloučeno, že, ho, že, se ho Bayern pokusí koupit, ale určitě ne za 70 milionů, což na, na což mají jako výkupku. Mm -hmm. Přesně tak. Takže se tam bude, bude se tam jako dít asi dost věcí. No. Takže já, já sám jsem, jsem, na to jako taky zvědavý a těším se na to. Byl, byl bych rád, kdyby tam přišlo nějaké okysličení. Doufám, že ta změna nebude kein do útoku. <laughs> <laughs> tak údajně podle Buildu Kane odmětl Bayern A najednou vlastně vlastně na Hero Hero budeme rozoberať, že sice ještě Fabricio to nejako nepotvrdil, ale německé média hovoria, že Dušan Vlahovič je velmi blízko přestupu do Bayernu. Ale to rozoberíme teda až na fa Iro, Iro. Fabricio taky to sdíl, ale dostaneme se k tomu. Ako nie je to here we go ani nič, ale vlastně, že je tam záujem a, a, a rieši sa to minimálně. Je na zozname Vlahovič možno jako číslo dva teda za Harrym Kaneom, který údajně podle uh -huh. Buildu teda Bayern odmietol. Čiže to by bylo všetko k Bayernu Mníchov, môžeme sa už teda vrnúť na Európsku ligu, která pre nás mala velmi smutný priebeh. AS RIM prehral vo finále proti Sevi 2-1 na penalty. AS RIM vlastne dlho viedol, alebo dlho, pomerne dlho viedol 1-0 po góle Dybalu. Hmm. Následne potom tam byl vlastný gol Manciniho, šlo to do asi najnudnejšieho predlženia, jaké som kedy vo futbale videl. No a potom boli tie penalty, kde AS totálně zhlíhal, vlastně zlá penálta Mančínyho, zlá penálta Ibaneza, no a borci z sevy to teda preměňali hodně zkušeně a keď to vlastně nepremenili, tak jim to rozhod dal zopakovat, treba povedať, že zaslouženě. Takže AS a PRAZIM prehral, nezískal Jose Mourinho ďalšiu európsku trofej. Ako vnímaš tento zápas, ako si to prežíval a co na něho hovoríš, protože v médiách sa dozrieší, Výkon rozhodců, Taylora, s tím, hmm. že zápas pro mě nezvládl, ale podle mě ho nezvládl na obě strany a že Mourinho trošku tak stál strnul pozornou asi no. Čím hmm. uh, uh, mám začít? Já samozřejmě jsem byl smutný, že jo, já jsem na to ani jsem nedorazil na na, na podcast, když si to streamovali tady yes. na, na Discordu. Uh, já, já jsem byl ještě na tom na mm, rené tady releaseoval jakoby CD, takže jsem byl tam, ale stejně jsem tam čuměl na fotbal, že jo. Mm. Takže, takže jsem u toho koukal a dorazil jsem domů až na konec prodloužení, respektive jako až na penalty. ty už jsem koukal doma. milou českou televizi, která prostě to přepla na penalty. Jako přepla? No, nebo prostě nevím, jestli nevím, jestli to stalo teda jenom mě. Určitě hmm. to nebylo sadí batěře. Ne? Uh, prostě já jsem koukal na českou televizi a najednou tam dali nějaký záznam ve házený nebo něčeho. Prostě penalty tam nebyly, já jsem se na musel koukat na streamu. Víha. Nevím, já jsem to pozeral slovenská jako, na že... Slovenský. Jo. Aha. No, sku... napište schválně do komentářů, to jsem zvědavý. Chlapci píšu, že možná... na četečku boli penalty, chlapci píšu. Aha, OK, tak to byl asi nějaký můj fail teda. Já jsem na to koukal přes Skylink a tam jsem se to snažil jako zapnout a prostě v nějaký 118. nebo 119. minutě uh, už to prostě nešlo dál. A mo možná to byla chyba toho Skylinku nebo toho prohlížeče. No, jsem mm. no, jsem se na penalty díval uh, v jako na přes stream. Potom jsem se našel s tým, abych viděl ty penalty aspoň. Uh, no, byl jsem smutný. Přál jsem to že jo, hodně, takže takže jsem byl samozřejmě jako smutný uh, a vlastně jsem pořád no, taký, že jsem fakt hodně se mu to přál, aby to s tou nebo s tím římem jako vyhrál a příští rok mohli jít do ligy mistrů. Je to škoda, nevím, co na to říct. No, jako to že je škoda, smutnej, no. Samozřejmě, no, jakože uh, co se týče rozhodčího, tak za mě eh. Byly tam věci, které jako nebyly OK, ale za mě prostě minimálně co, tak ta, pe, tak ta ruka prostě je za mě ruka. Ta ruka byla pro těba ruka? Za mě jako je to ruka, protože jako byla blízko těla, ale, v momen, ale nebyla jako úplně u těla. Víš, že není to tak, že máš ji narvanou na těle, že si... Ale zase je to přirozený, je to nepřirozený. Jako za mě velmi Já, sporná. Nevím, vole, no. Velmi sporná. Já, no, za mě... Hm, hm takhle, asi kdyby tohle odpískali proti mému týmu, tak bych se nezlobil, nebo tak bych se nerozčiloval, mm -hmm. což v ten, tak si vždycky to dávám, víš, že, co kdyby tohle odpískali proti United, tak bych řekl, hele, prostě, jako, byla trochu odtila, ne úplně, ale jako, že dalo to písknout a v ten moment to za mě prostě, jako, je penalta, no. Mm -hmm. Takže, takže tohle asi, jo, uh, co se týče těch opakovaných penalt. Hele, já mám největší problém s tím, že buď ať si ty penalty opakujou po, po každý, ale doslova po každý, kdy tohle golman udělá, nebo ať se to neopakuje vůbec. No, ale souvazný. takový to, že my vidíme penalty, kdy tam golman čtyřikrát to přeskočí a najednou nic a ty říkáš, kurve to máte opakovat, však a, a, a tady máš na videu jasně vidět, že to máš kurva opakovat. za mě vyšlo nehorší, za nic. mě to nehorší, no. že náhle padne gol, mm -hmm. tak se to vlastně neopakuje, ale jako náhle gol padne, tak se to opakuje. Jako to tě by to mě to... Dělá, že to je blbost? Ne, to, to mi nevadí, protože ten golman získává výhodu, ten golman jako získává výhodu tím, že jde dopředu a víš, že dejme tomu, že golman udělá krok dopředu, hráč dá gol, a potom bys to opakovalo, tak to, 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 za mě nedává smysl. To za mě, pokud padne gol, tak by se to určitě opakovat nemělo, protože to, to, to nějak ne, nezvýhodňuje toho hráče, to, že Golman udělá krok, to zvýhodňuje jenom toho Golmana. Takže za mě dává smysl, že to řeší jenom v momentě. Není to, to tak i s těmi hráči, když běhnou do 16, není to rovnako? No s těma hráči to je úplně mimo, že jo. No a myslím, to že, to je, je, jako... je přesně tak, že jako náhle uh, z toho gol padne, tak se to neopakuje taký mám pocit, ale jako ruku do ohně nedám, ale myslím, že to je přesně tak nastavené. U těch hráčů do 16 tam, do toho bych asi teďka nezabíhal, to je trošku jako jiná jako situace. Jo, ale no. Protože tam mám na to trošku jako jiný názor než tady na to, ale když se budem držet jako jenom tohodle, že je penaltový rozstřel, tak mě extrémně vadí nekonzistence, že prostě ten rozhodčí si může vybrat, a teď se bavíme o opozici, kdy to Golman chytí a překročí čáru. Já jsem několikrát viděl, kdy se tohle stalo, že Golman byl před čárou a chytil to a nic. Mm. A prostě je dobrý, jdem dál. Mm. Samozřejmě jsou situace, někdy se to opakuje, ale to je někdy. Tak buď to pravidlo je, ať ho dodržuje každý a každý zápas, nebo ať to pravidlo prostě není. Protože já se potom nedivím, že je Mourinho takhle vytočený, protože Jednak prostě tam byla ta penalta a za, a za druhý prostě ti opakujou penaltu a já bych se vůbec nedělal, kdyby se tohle stalo prostě někdy uh, během už třeba téhle sezóny římu a neopakovala se. Víš? A ta nekonzistence je prostě šílená a to, že tože rozliče to že Ale pravidla nezváte. nebyly porušené. Nebyly, nebyly porušené, že Mourinho se kromě na to. No, není penalty, ne. No, byly, byla nastřelená ruka a nešlo to. Aha, tu to... penaltu, tu penaltu myslíš, že tu penaltu, že na brankové čiare. Ne, uh ne, -huh. ne, to ne, to ne. No. To ne, to ne. Potom samozřejmě nějaké žluté karty, tam se můžeme bavit, uh, za to simulování, myslím, že to byl Lamela, který tam simuloval. Mm. Na druhé straně, to je taky věc, kámo, to... mohl být možno vyloučený. To... Je to také, jakoby že toho, ten hele, zápas zvládl obidva, jakože na obě strany prostě rozhodca. Jako u toho být... matiče, jakože jo, ok, ale je to jakoby faul a tam můžeš dát jeden faul navíc, ale simulování, prostě za simulování má být jednoznačně žlutá karta. Mm. A proč v nějakém zápase je za simulování žlutá a v nějakém není? Jeho, co je kde, kde je ten rozdíl, toho, kdy je ta penalta a kdy, nebo kdy je ta žlutá karta a kdy není? Proč není vždycky? To je jenom jedna jednoduchá věc a to je konzistence. Však ty lidi jsou za tím videem. Já chápu, že rozhodčí to nevidí. Ale jak prostě za tím videem, to, to, je, to, je, to, je za, to je za mě jako největší bullshit fotbalu, že prostě to po každý píská někdo jiný, což dává smysl. Ale a zas... hlavně každý z toho píská úplně jinak. Mně přijde, že ty rozhodčí ani nemají nějaký společný ty vole, jako, jak, to jak, kdyby nikdy nebyli na žádném společném, mě jasný, že byli, ale to je jak kdyby nikdy nebyli na žádném společném semináři, kde si určují pravidla. Že prostě oni si to pískají, jo, tak, tak to písknu třeba takhle. A vlastně, a není žádný postih, není nic, on písku to takhle nevadí. A příští týden to pískne někdo jiný jinak, a oh, nevadí. A tak jakože, jak se v tom má někdo vyznat, nebo jak se v tom my máme vlastně jako fanoušci vyznat, jo? Ale zase byl tam s trošku uh, kontakt? Že proto spadol. mám pocit že... mám pocit, že ne, ale mi se dá, že tam bol nějaký jako, kontakt, že prostě o, tam Mourinho chcel. chce pocit, že to bylo. Jo ale... míč, ale potom myslím, že mu trafil nohu, že vlastně nie je penálta, ale okay. nemůže povedat, že spadl nezaviněně. Mm, já ja, jsem ja to tak ne... sami vidí, to... že zo zadu tam nějaký kontakt bol a že to Muriňové stěžování bylo vlastně neopodstatněné, ale, nehrá rolu, ja súhlasím s tým, čo si povedal, že ty simulácie by sa rozhodně trestať mali. Že ako náhle tam hráč spadne bez kontaktu, mm -hmm. tak sa simulovať musí a prakticky odkedy máme várko, tak sa od toho úplne upustil, mám taký pocit. Jo, yeah, úplne no. Takže to je za mňa tiež velká škoda, protože jeden čas sa ešte riešilo, že by mohli za, simula, dodatečně simulácie dotočne trestať hráčov a vôbec sa to neděje takže v tomto případě zlyhali, no ale za se víc, ten druhý polčet asi zaslouženě. Hráli lepší futbal, celý to vyhrať. Sice tam v závere mal AS Rim šancu, teraz neviem, či to bol záver predloženia, alebo záver zápasu, ta skrumáž, kde to vlastne, myslím, toto bol, už neviem, kto to netrafil, Abraham se tam otála, a byl tam skrumáš, prostě, tak to byla asi největší šance, z Ream a potom to brno toho Smolinga, je to padáčíkové. Ale druhý polčas Sevii je jasně lepší a za mě si to asi zaslúžila viacej. No. A keď jako píše Gio uh, na Discorde, že na XG vyhrála AS Ream, to asi ano, ale ten herní prejav jo. podle mě byl na straně sevy. minimálně v druhém polčase. Jo to jo, já ja, ja znova koukám na tu penaltu, za mě tohle je úplně jasná penalta. Hmm. To mě to není jako ruka utěla. Já jsem se teďka znovu vdíval jako na ten záznam. Ta možná jde o ten pohyb, za, za, že on, za, že dával. že ju dával. Prostě je to, za, zabránil tomu centru rukou. To ano, ale jako že ruka išla, ano. išla k tělu, no. Nebo išla k tělu. Jo, ale prostě... Ne, za, mě tohle není utěla. Za mě utěla je tohle. Já nevím, že... Těla není tohle. Tohle není utěla prostě. Já nevím, tohle že ne... není útěla. máš Ale mazeru. prostě išla k tělu, prostě že tohle. išla, že vlastně stěhoval tu ruku, jako keby, že ju nemal tato, No ale nestihl stáhnout, to je jako, chápu, stáhoval ale... pohyb, ale... Ne neurobil pohyb, pohyb, k globtě například, ne? Víš, jako hmm, myslím, no, že... No, no zam, já máš to prosím, ještě jednou, Že, zam... ne, že neurobil prostě pohyb, že chce zabránit tomu centru. No ako píše přesně Kamil, v přirozené polohe, to jsem chcel povedať. že nebyla nějako takto, nebyla takto, neurobil pohyb, že chce tělom zabránit tej lopte. Ale nestahoval nic, kámo, teďka na to koukám, on prostě měl ruku takhle. No ale v přirozené od... polohe, víš. Měl v přirozeném poloze, ale furt je to ruka prostě. je no, tuká... v přirozeném poloze tak jako, proč to je jako, no, za mě to je prostě ruka, že jo. Je to součást takový, toho a jako hráč, pokud nechceš, aby byla ruka, máš mít ruce prostě buď úplně u těla, anebo za zádama. V ten moment to nemůže být ruka. Ale v momentě, kdyby to dotkl třeba jeho nohy a potom ruky, nebo jakýkoliv části těla a potom ruky, OK, tak to není penalt. A za mě, pokud ji nemáš u těla a rovnou se to dotkne ruky, to znamená, že jednoznačně to zabránilo jako tomu, tomu centru nebo průchodu tomu míče, jednoznačně zabránila ruka. Kdyby tam ta ruka nebyla, tak ten míč prostě projde. Za mě tohle musí být penalta. Kamu Protože i když i, i, tě trefí i, i, v míč, oficiálne. tak. No, ale, koukej, okay, jo. I když tě trefí míč a máš tu ruku u těla, tak ona zůstane u těla. Ale jak byla od těla, jak tam bylo vidět, jak bylo takhle mu tam odmávla úplně úplně pryč. Což, kdyby si měl u těla, tak se ti prostě nestane. Mm -hmm. Takže za, za, mě, za mě je to jako penalt. Ale schválně napište do komentářů, jako já jsem taky zvědavý, jako že jak, kdo to. jako vidí. Každý to vidí jinak, ty ruce, to je přesně, to je asi taky je největší problém. Mm. Protože Prostě každý to vidí jinak, protože nemáme vůbec ucelený pravidla a v každém zápase se to píská prostě jinak. Mm -hmm. Každopádně, aby jsme prešli na nějaké, na nějaké fakty, tak mám tu uh, pár faktů. Jedním z nich je například to, že Sevilla vyhrala sedm těch velkých evropských titulů, a tam teda tam je ty velké evropské tituly a Evropskou ligu. A vlastně v tomto jsou uh, na šiestom místě. Samozrejme, Real má 16 európskych titulov, vieme koľko z nich je teda Liga majstrov. Barcelona má 12 európskych titulov, Milano 9, Liverpool 9, Bayern 8 a potom je práve Sevilla so šiestimi pohármi UEFA, respektíve európskymi ligami. Máme tu aj číslo ďalšie, alebo statistiku, že Jesus Navas je od roku 2008 najstarším hráčom z Pola, ktorý vlastne štartoval vo finále, či už európskeho, jo, eu, ja pohára UEFA alebo Európskej ligy. vlastně do, do finále Jesus na vás nastúpil věku veku 37 rokov a 191 dní. E, mimochodom e, na vás vyhrál pohár UEFA v roku 2006 e, proti Middlesbrough, keď mal 20 rokov a 170 dní. No a potom o nějakých 17 rokov a 121 dní ho vyhral tedy Čiže neuveriteľný, akože v tomto smere, Jesus Navas jeho dlhovekosť jinak je to je Borec, který v Manchester City někdy drtil mm -hmm. lajnu. <laughs> Práva strana bola jeho. Teraz je kapitánom Seví, drti pravou obranu. No a vlastně vyústilo to do toho, že prezident Seví, Pepe Castro, oznámil, že manažerovi Sevi Jose Luisovi, Mendilibarovi dali vlastně ponuku na nový kontrakt do, do ďalšej sezóny. No a samozřejmě rozpovedal sa aj Jose Mourinho, který povedal, že chcem ostať manažerom AS Rím, ale moji hráči si zaslúžia viac a aj taktiež aj ja si zasloužím viac. Hovoril o tom, že je unavený z toho, že musí být manažérom, trénerom, že je vlastne hlavou celej komunikácie, že musí vlastne on hovoriť všetky nějaké vyjadrenia do médií a že vlastne je aj nejakou tvárou mužstva a že ho to taktiež velmi nebaví. Ďalej povedal, že chce ostať, ale s nejakými povím to, s inými podmienkami alebo s inými pravidlami, ktoré by mu dali trošku viacej. Takže Mourinho sa vyjadril dost tak záhadně, dosa se vlastně v poslednom čase aj uh, tak trošku vyhováral na tie posily a hovoril, že, uh, lebo športový ragitel AS Rim vlastně hovoril, že cíl cieľ cieľ je Liga majstrov a Mourinho mu na to oponoval, že být s týmom, který investuje 7 milionů a chcieť byť v Lige majstrov je zázrak, že je to podobný zázrak, mm. ako keby ste teraz videli v Ríme sa prechádza k Krista. Také boli slova Jose Mourinho, čiže on tak dosť rozprával o tom, že ten tým na to nemá, a tak sa nepriamo stiažoval na tu svoju kvalitu kádru a vlastně aj po tej Európskej lige Jose Mourinho povedal, že je dobré, že nie sme v Lige majstrov, protože na tuto súťaž absolútne nemáme. Mm -hmm. Ta, takže to, to sú nejaké... Jako. Čo je asi pravda, každopádně asi by tu Ligu majstrov brala, brali by ju aj a asi aj pokladnička, a aj z, R a aj z by ju brala. No. Určite, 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 Ale asi sa zhodneme, že, že na to nemajú. Čo ty a Muriňová budoucnost, To vyjadrenie také, by som povedal, že asi ich teda odchádza. Alebo se jen snaží no. opět nějakou zatlačit na to vedení. Jo, já si myslím, že jo. já si myslím, že dost možná uh, tam bylo nějaký info, ví, že třeba pokud nepostoupíme do Ligy Mistrů, tak nebudou posily. Nebo ví, že budou posily v nějakým, jako prostě hodně levný, nebo hráči jenom na hostování zdarma a tak. Tak přichází u sebe zdarma, aspoň podle Fabricia, teda? Mm -hmm, mm -hmm. Ten to je vlastně další posila typu Georgino Vinaldu, Beloty a tak dále. No uh -huh. nepřišel zdarma, ale zrejme přijde, ale, stavání, no. Ale Matič prišel zdarma, ak sa nemýlím a tak ďalej. Uh -huh, uh -huh. Uh -huh. no, uh, jaká bola otázka? <laughs> no, že ako vidíš Mourinhovú budoucnost, lebo on povedal, jo, že zatiaľ jo. nedostal žiadne, akože, žiadnu ponuku a že ak nejakú dostane, uh -huh. takže pôjde za vedením AS Rím. Logicky sa ho novinári pýtajú na PŽ. Uh, myslím si, že bude záležet na ponukách. Že pokud by přišla Paříž, tak absolutně není diskuze, určitě by šel. Ale hmm. myslím si, že pokud nepřijde opravdový top klub, tak v Římě zůstane. Hmm. To je jako můj, můj pocit. No. že. Tak vylejných mě... tým, týmů asi nebude tady manažera. Simeone, teda, jak to vyzdra, takže ostává v Atletiku Madrid? Hmm. Barça Nič, Real Premier League Nič. Německo nič, PSG otázne, uhum. a jinak... No za, za, za mě taky, je. za mě buď Paříž nebo Řím, no, že uhum. nevidím tam jako taky no, úplně nic extra jiného. Aktuálně teda nemáme žádné info o tom, že by Galtier odcházel. uvidíme možno teraz po tom posledním zápase se nějako o jeho budoucnosti začne uh, diskutovat, ale samotný Galtier povedal, že podle něho si on zaslouží ostať. To bolo uh -huh. jeho vyjadrenie. Ale ani, ani on neví, jestli zůstane nevie, zůstane za. Nie, nevie, to se bude riešiť po poslednom zápase. Hmm. Tam vlastne hmm. si IP, že prevezme, jak se nemýlím, titul, Messi odohrá svoj posledný zápas a asi sa o jeho o budúcnosti bude teda diskutovať. A myslím si, že aj to vedenie bude mať a určitě na nejakom zozname. A že bude sa riešiť, že či teda nevezeme radšej toho Mourinho ako si nechať Galtiera. Jo, souhlasím, souhlasím, no. Mm. My o tom Mourinhovi už tak dlhšie básníme, že to PSG by nám dávalo zmysel. Ľudia to z... by to. Mm. Ľudia z Hero Community vlastně o tom vedia, že to je náš taký, uh, taký sen, který by nám dával zmysel a který by sme si tak trošku želali a mohl by byť pre PSG aj prospešný, lebo v PSG projekt nepotrebuješ na to, aby si vyhral ligu. Berieš to jako samozřejmost. Uhum. A v lize majstrov naopak asi nepotřebuješ nějaký projekt na to, aby si ju vyhrál. O akom projekte můžeme hovorit v případě minuloročního Realu Madrid. Uhum. Asi ne. Takže přesně, potřebuješ přesně to, co to co má Mourinho a ten ti dokáže podle vyhrát. Ukazuje to tady v Římě, prostě v Řím, uh, myslím, že snad nikdy nevyhrál v Evropskou soutěž, nebo vyhrál někdy, nechci teďka úplně kecat, ale mám pocit, že nikdy snad. Myslím, že někdy dávno vyhráli nějaký, nějaký evropský pohár, ale vlastně... Nebo, po... ale už je to extrém. Už je to extrémně někdy. dávno, ano. Mm. Takže... A víš, a vyhrál minulý rok, sice konferenční liga, ale furt je to něco, že co by dal to, nevím, za to, kdyby vyhrál někdy konferenční ligu, my Mě konečně mm. měli pohár. Mm. A teď byl, vo finále. Teďka byl ve finále Evropské ligy ještě. Jo, a prostě prohrál na penalty. OK, jak mu to uteklo, co samozřejmě někomu jako může stát, ale uh, jako skoro tam vyhrál vlastně za dvě sezony dva poháry. No. Mm -hmm. Takže určitě úspěšná. Mně by to dávalo smysl. No. Mm -hmm. O Mourině budoucnosti se určitě ještě budeme bavit a myslím, že i to PS, že bude možno už další ponděl, jaké ne tak do dvou týždňov a je aktuálné, že tam nějaké vyjadreně príde, alebo možná aj to odvolaně. Můžeme jíst teda na Ronalda kde se klasicky hovorilo o jeho budoucnosti. Ronaldo urobil včera nějaké verejné vystúpenie, urobil rozhovor, v kterém povedal, že je šťastný tam, kde je, že bude, že pokračuje tu a chce tu pokračovat, mm -hmm. že se mu vlastne život v South Arabii páčí, Liga, že je velmi dobrá a vlastně, že víta všetkých dalších velkých hráčů, kteří přijdou, že ak přijdou, takže Liga má opět šancu být tou top 5 lík na světě, my jsme o tom už diskutovali, takže Ronaldo ostáva v Al Nasser napriek tomu, že ho samozrejme média spájali so saúdsko-arabským Newcastlem, spájali ho s Bayernom Mníchov tradične. Uh, ak sa pozrieme na Ronalda, tak za nejakých 16 zápasov v lige strelil 14 gólov, je 5 najlepším strelcom súťaže, pred ním je teda štvorica hráčů, môžeme si ju je tu Al Burajkan, je tu Odion Igalo, to je známe meno, je tu Taliska z Al Nasr, taktiež známe meno, no a najlepším strel strelcom Saudsko-Arabskej ligy je Abderazak Hamdalah z týmu, kterého jsem zabudol meno, je to vlastne Al Itihad, který vlastne vyhral titul a je to vlastne tým, o ktorom sa hovorí v souvislosti s Karimom Benzemom. Ak sa podíváme na tabulku Saudskej Arabskej ligy, nevedel jsem, že túto vetu niekedy v našom podcaste poviem, na prvom místě Al Itihad, na druhém právě Al Nassr a potom Al Hilal, který dáva teda Messi mu podľa niektorých až miliardový kontrakt, také správy išli na našom discorde, niekde sa hovorí iba o 400 miliónoch. Takže Ronaldo teda trofej nezískal, Luky povedal jsem ti všetky čísla, máš tam aj v tom Worde, ako dával góly, koľko dával gólov. Akoby Vlastně, víme zhodnotí tu sezónu vlastně my, když jsme ho tam neviděli, hráč, 16 zápasů, 14 gólů, jako na ty pomery lidí, asi jako celkom dobré číslo. Jo, tak jako by tam, co ho můžeš jako kritizovat, že jo, prostě, góly dával. Ale protože... můžeme ho i teda schválit, že dal 14 gólů v Saudské Arabské ligy, že? Ne, to, to ne, asi bych to Ach. nějak jako extra ne, to nepře, nepřeceňoval, ale samozřejmě je to jako dobrý, jakože Daří, jakože není to tak, že Dává prostě góly občas ty, No, přesně, na TikToku vidám víš videa, kde <laughs> se mu ty akce vůbec nepovedou, víš, že tam jsou úplně akce, kde, kde úplně to jako zazdí a, a ztratí a tak, takže jako... No, ale góly prostě dává to bo jasný ty góly. Ale ty prostě videa dá, jsou asi no, účelovou urobené, aby Ronalda vykreslil jako kripla v Saudské arabské lize. Přesně Němyslí tak. Si, přesně, jasné, přesně, že to, no jasně, Ronaldo, je. keď má, že Ronaldo nikdy nebyl pán dokonalý, který by ztrácel lopty, že to nebyl ani Messi. Takže to, No ať z Messiho by si dokázal se z videa urobit největšího kripla. Určitě, určitě, určitě. To... Takže za mě Ronaldo jako dobrý, daří se mu tam, za mě, je podle mě spokojený, je, jeho ego je potěšený, že, že zase dává goly, kdyby tam byl celý rok, tak je asi nejlepší střelec a očekávám mm. s tím, že příští sezónu bude nejlepší střelec. Kdy a... tam přijde Benzema. No, no, a bylo by to zajímavý, že tak jakože i, i, i pro to je taký, tyve, tak teďka budu bojovat s Benzemou nejlepšího střelce, takže. Za mě cool, za mě v podě a nějaký to spájení, odchod vůbec jako nebyl reálný. já si myslím, že kdyby nabídka přišla z Evropy nějaká dobrá, Ronaldo by okamžitě přijal, on se nerozhodl zůstat v Saudské Arábii, on neměl na výběr, buďme k sobě upřímný, jo, to je jako tam žádný jako rozhodnutí, že by chtěl zůstat a že by nechtěl do Evropy, to je úplný nesmysl, jo? to je jako absolutně mimo. Ale ta prostě ponuka by musela být žiadnu... absolutně šílená v Evropě, kterou žádný k tým nedá na světě už. No já si spíš myslím, že by stačilo, že kdyby přišel Bayern a dal mu i menší prachy, ale on by věděl, že to je Bayern, kde má potenciál jakoby, určitě vyhrát ligu a dát raketu gólu a plus být dobrý v lize mistrů, tak tam si myslím, že by šel i za lepší podmínky, ale mu se nechce podle mě víš, do těch Interů, ACčka a podobně, protože tam mm. vlastně není úplně taká šance, že by vyhrál titul plus ty týmy nejsou na tom tak dobře, že on by prostě zajbal 30 gólů za sezónu. No víš, a zbytečně víš, kdyby tam dal 15, tak ho všichni budou kritizovat. Mm. Takže, takže já si myslím, že, že to bylo tak prostě prakticky jenom čekání na to, jestli náhodou Bayern se nerozhodne pro něj, ale, ale viděli jsme, že se nerozhodli. Takže, takže to, to, prostě nebylo žádný rozhodnutí zůstat tý z Aráby, ale prostě neměl na výběr. No. Takže, takže tak, ale myslím si, že tam jako spokojený. No. Jinak my jsme už rozoberali tu Saudskou Arábiu a právě tak trošku začínáme ve k tomu Benzemovi, než tak urobíme úplně, tak my jsme už tu diskusiu raz mali o tej Saudsko-Arábskej ligi, myslím, že to bylo i na YouTube části. Já mám pocit, že to bylo na Hero, ale je... nevím, nejsem hmm. si tím myslel. jsem ne, si ani <tí> <tí> já už jistý, bylo to dávnější, ale já ja jsem teda zrobil na Hero Hero taký blok, jsem o tom rozprával vlastně v souvislosti s Benzemom hmm. a vlastně vrával som, že či je správne, že vlastne idu po týchto, poviem to, vyhorených, nechcem povedať, že vyhorených hráčů, lebo že Benzema je úplný král a v minulej sezóně dal 30 plus 6 za Real Madrid. Vyhral zlatý míč. No, a minulý rok, rok vyhral zlatú loptu, že nechcem povedať, že je to nějaký hráč už úplně odpísaný, ale zase hovoriť o nějaké budoucnosti Benzemu nemá zmysel. Tak jsem sa nejako v tom blogu zamýšľal, že či je to správne, či nie je to správné a či to nie je len taký, že marketingový ťah. Ale za mňa, mm -hmm. ak Lebo za mě, jako ako může Benzema a Ronaldo v dlouhodobom horizontě urobiť z ligy top 5 ligu, keď nemáš ligu majstrov? Na to lidé to zabudají? Že se ty... Arbě... No? Jo, takhle. Ty máš nějaký úrovni těch projektů. A ty tam teďka nedostaneš uh, Plácnu... Plácnu... Uh... Koho? Nevím, někoho, komu je prostě třeba 25 a je dobrý, ne úplně top. Bruno Gimareš. Tak, ty tam nedostaneš Brina, Bruna Gimareše teď. To je absolutně nereálný, jo. Iba keby si Anebo ho přeplatil. A nebo třeba Dembeleho. A kdyby si ty ho preplatil? tam dalačka nedostaneš. Uh, Kámo, jsi Bruno, Gimare. Bruno Gimareš. A dají ti takovou ponuku, jako dostal Benzema. Mm, Kámo, nesim... sorry, neverím tomu, že by Bruno Gimareš váhal. Kdyby hráčovi typu Bruno Gimareš dali takéto prachy. Je, nevím, i, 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 i kdyby, jako je to samozřejmě jako možný, jenomže oni nemůžou dávat každému 100 milionů. No jasné, no jasné. Jo? On, on, když teď vydělává, já nevím, kolik může vydělávat Bruno Gimareš, 8 třeba? 7, no podle mě 200 tisíc Newcastle no. nemá Bruno Gimareš. ale, no. dě... no, tak, 000, ale, když podepíše novou smlouvu, tak 100 pro bude mít. Takže jakoby hmm. dejme tomu, že 5, 7, i děme, tak 10. A... No, ok. <laughs> to uh, ale 5, ale okay, to vám, A s tím, že teďka bude stejně podepisovat letě jako novou smlouvu, pravděpodobně, takže, jako by, dejme tomu, že bude mít těch 10, jo. Takže i kdyby tomu. mu v Al-Nasru nenabídli samozřejmě 100, ale nabídli mu třeba 30, tak už to není, jako je to samozřejmě furt třikrát víc. Ale není to podle mě takový, že, že by se odešel v těch nejlepších letech, protože on je velká šance, že on, když se fakt chytne a bude hrát v těch top klubech, tak 20 stejně bude dostávat. Mm -hmm. Jo, když bude fakt megatop. A zároveň marketingové aktivity a tak všechno okolo. Ale za mě Saudská Arábie má jako různé fáze. A za mě to, že je Benzemovi 34, nemusí vůbec znamenat, že on tam bude hrát rok. Podívejme se jako na Modriče, jo, který je v 37 pořád top hráč v Evropě. A... a ty podle mě, když že jako tyhle hráče, že Benzema není v žádným starém železe, to není, Ronaldo je podle mě úplně jiný případ než Benzema, protože Ronalda reálně nechtěli v United a nikdo ho nechtěl. Ale Benzemu chtějí v Real Madrid a má být útočník číslo jedna pro příští sezónu. Jednoznačný. Takže to je podle mě. Příchod Benzemy si myslím, že by byl velký statement. A zároveň to hráč, který minulý rok vyhrál zlatý míč. To nejtýpek, co vyhrál Ale přes stále ty hráč, to jsme rátali, že bude mít v budoucnost budoucnosti jeden rok. A to jsme rátali i s Modrišem před 6 lety. Já vím, ale chápu, že prostě no. už tak se to rátalo, no. jedna věc. A druhá věc je ta, že vlastně nikto už do pratikou s Benzemom o nějaké kontakty šaleně nepůjde. Myslím v evropských týmoch. Samozřejmě Real ho tento Aha. rok ještě chce. A další věc je ta, že prostě... Ale podle mě i příští rok by ho 100 pokud by ho nechtěl Real, uh, tak stoprocentně by ho chtěli jako top týmy v Itálii ve Francii, jakože Ale určitě by to už nebylo tak finančně zajímavé a právě tam Ne, to finančně ta... ne. A právě ale tam já se nebavím. Ta, uh, Saudská Arabia, která vysloveně zřejmě jde po hráčoch, kteří Získali už všetko, dajme tomu, alebo nezískali získali mm -hmm. a mají nějakou kvalitu. Vy například od Galo, Taliska, a vlastně, že ich priláká na té peniaze Benzema, on si už povie, že no, kebych chcem, tak môžem hrát do Interu Milána, a budem tam král, ale on už nemá tu ambiciu být tým, jako některý ho mají, viď modrý, který odmítl Saudskou Arábiu a má to na stole. Ale taky hráč jako Benzema, a určitě je vela, si povedia, já už jsem vyhrál všetko, ještě i tu zlatú loptu vyhrál, já už se idem vyťukat dva roky Saudskou Arábiu že on už se nemusí nahánět a, za něčím. Ale hráč, který... Jako naprosto s, s tím souhlasím, akorát nesouhlasím s tím, že dva roky. Mám mě, proč jako dva roky, když teď evidentně je naprosto suverénní, nebo ne naprosto suverénní, že by byl nejlepší na světě, ale minulý rok vyhrál Zlatý míš, to znamená, že byl nejlepší na světě, a letos je pořád fantastický, je pořád fantastický. Tak proč by v Saudské Arábii, která je o brutálně extrémně spoustu levelů níž. Měl hrát dva roky, proč by tam nemohl hrát čtyři roky, když no může, vidím, tam může. Iniest, Iniestovi... No tak to myslím. Víš, že tam může hrát ale... podle mě klidně dalších pět let? Ale, no, myslím si, že, ale... ale, no, že ale boom to zrobit 39. Teraz. Ale Bům to teraz. Benzema o dva roky nebude zaujímat nikoho, když bude v Saudské Arabii dva roky skrytý. No podle mě bude zajímat právě ty místní, že jo? No ano, a pokud ano. bude dávat goly a bude dobrý. A já si právě myslím, že ty máš jako levly, že ty postupně tam potřebuješ dostat víc a víc a víc hráčů. A jasně, můžeš začít jako Benzemou, ale potom si řekne někdo, dáš mu prachy, plus mu řekneš, no a budeš hrát s Benzemou. Nebo no a budeš hrát s Ronaldem. Víš, že podle mě potřebují do těch týmů dostat ty, nebo budeš hrát s Messiem, víš, dostat ty top-top hráče, úplně ty extrémní jména, s kterými jako ty hráči chtějí hrát, mu to prostě bývalý vítěze zlatých míčů. A k ním postupně potom, že je to jako dlouhodobý proces, a zdlouhavej, z a zdlouhavej, prostě všechno je o penězích, oni, oni pokud se rozhodnou, že nebudou přeplácet jednoho hráče, ale přeplatí jich 20, tak prostě ta liga může být jako relativně jako rychle kvalitní, jo? Mě, ale samozřejmě ne jako do pěti let, že jo. Za mě je v tomto případě, a já jsem to i rozoberal v tom blogu, že za mě je skoro zmýšleně, které se na první pohled zdá jako, jako krátkodobé, že tu natrieskáš velkých hráčů a chceš to nejako prostě spromovali, alebo prostě něco také, ale za mě je to právě také, že dlhodobé riešenie cez krátkodobé, nevím, jak to povedať, ale já si právě myslím, že ty South Caribbean alebo chce sami mi věřit, že rozmýšľajú skôr tým smerom, že oni jsou jednak nějak rok 2030, alebo 34 zorganizovali majstrovstva sveta. A další věc je, oni sa dosť však je tlačí aktuálně v športovom poli a neviem, aké všetky, všetky tie podujatia už hostili a hostia. A že to právě uvažujú takým štýlom, že nosia velký hráčů do tej saúdsko arabské ligy, ale práve, no na kom, alebo ako sme sa my dostali k futbalu? No práve cez nějakých hráčov. No, na začiatku klub, ale väčšinou hráč. A práve týmto možno oni chcú ovplyvniť aj tu mládež v Saudské Arábii, že by že vlastne idú budovať novú generáciu hráčov v Saudské Arábii. Viděli jsme, že ten minulý rok na majstrovstve sveta sa akože Saudská Arábia prezentovala celkom fajn dojmom. Mm -hmm. Porazili Argentínu, majstro sveta. A jo. že či práve toto nie je ich taký dlhodobý cieľ, že ani nevytvoriť to ligu na svete, čo je dost náročné, keď nemáš ligu majstrov. Chápeš má? Mm jako -hmm. tu sledovanosť a tak prostě bez Ligy Majestov je těžké urobiť současť, která by mala být, jako populárna. Mm -hmm. Ale či skôr nejdu týmto štýlom právě, že ani jich tak Liga nezaujíma, jako právě ten štát. Jo. Já ja, ja, ja si, ja si myslím, že uh že tímhle postupným stylem, že jednak zlepšovat mládež, že dotáhneš tam ty hráči, to znamená vytvoříš zájem v té mládeži. Takže budeš zlepšovat ano, prostě... mládež, infrastrukturu a tak, můžou si ti zlepšovat ty mladí hráči, plus postupně tam můžeš začít reprezentace je jedna věc, ale plus ty tam můžeš tahat i fotbalisty uh, právě třeba mladší. Víš, že přitáhneš třeba toho Dembeleho nebo Marciala a podobní hráči, kterým jako není úplně, že není jim třeba ani 30 ještě, ale jsou jako kvalitní, ale v té Evropě prostě nemají na tu úplnou top-top, anebo prostě jsou často zranění, jako případ Marciala s Dembelem. A ty je dokážeš dotáhnout jako do té do Saudské Arábie, oni tam jako budou brutální, a okolo nich postavíš ty ty mladší jako hráče, ale za, jako právě místní a mladší hráče. Jo, ale z hráčů, kterých uh. nechci top kluby. Mm -hmm. ty jině urobíš top ligu ty jině urobíš top ligu z Marciala Ladembelého, která bude zajímavá pro Evropu, uh, to je jasné, že ne je pro tebe zajímavá Ligue 1, pokud by tam nebyla Paříž? v čem, v čem je Ligue 1 jakoby lepší? představ si za 5 let, jo, že no, tyhle přestupy se lepšia, budou dít za 5 let že ty v čem vidíš je jako zajímavější Ligue 1? vidíš jich v Ligue Maestro, to je důležité to je nezení Liga mistrů jako je uh, dobře. A... To je dost podstatné v rámci. I, i kdyby. Já ja vím, že Liga tam... majstrů není Liga a že my hovoríme o hodnotění mm -hmm. lig, ale ta Liga majstrů mm -hmm. je dost důležitá, lebo ty týmy uvidíš potom v Ligě mistrů a ty týmy bojují o tu Ligu mistrů a hlavně ty hráči chcou hrať v ligu mistrů. Určitě je to jako chtějí, o tom jako nerozporu, Takže... ale myslím si, že Ať už se bavíme o prestižnou o top pěti ligách, když to dáme na, jako na, konkrétní čísla, tak si myslím, že Saudská Arábie nebo jejich liga může mít určitě větší sledovanost než League One. Nevím, jestli úplně hned za pět let. To, to, ne, podle mě, ale myslím si, že do deseti let určitě můžou mít větší sledovanost, pokud budou samozřejmě dlouhodobě pracovat. Může to dopadnout jako Čína, jako úplný fail, že prostě najednou tam přestanou investovat a zruší se to celý, že jo. Ale pokud dlouhodobě budou investovat, tak potom určitě můžou mít větší sledovanost než malý van. Protože se nemůžeš zaměřovat jenom na Evropu, ale je tady Asie, je tady Blízký východ, je tady Jižní Amerika a tak dále. Nebo Jižní Amerika asi ne, protože ty tam mají svůj fotbal. Ale minimálně Asie a, a ten Blízký východ, tak tam je jako sakra hodně lidí. no. Takže pokud to podle mě budeš dělat chytře, tak je to možný, protože za mě týmy právě v League One jsou absolutně nezajímavý, kromě Paříže tam nikdo nezajímá a na nikoho nekoukáš ani v Lize mistrů. Je ti úplně upíči, jestli tam je Lén, Marseille, Nice nebo někdo jiný, jestli jsou v Lize mistrů, absolutně to nikoho nezajímá, kromě fanoušků toho týmu. Absolutně nikoho. Neznám nikoho, kdo mi řekne, ty vole, Lén, nebo Nice je v Lize mistrů, tak to se na podívat absolutně to nikoho nezajímá. To zajímá čistě jenom ty fanoušky toho týmu, ale to je prostě jako konec, že jo. Takže já si myslím, že to jako je možný v té Saudské Arábii. určitě oni se nemůžou samozřejmě rovnat na ty, dejme tomu, top 3 jakoby, ligy, že tam potom jako, ne, jako úplně extrémně za 50 let třeba, jo, ale jako takhle rychle jako ne, ale myslím si, že minimálně tu League One, což předskočit League One ve sledovanosti by znamenalo, že jsou top 5 jakoby, liga, tak to je podle mě určitě možný. No. Ne asi v tom koeficientu, protože jak říkáš, tam bude ta Liga mistrů a tak dále, ale koeficient je prostě nějaký koeficient Ligy mistrů, ale za mě prostě sledovanost je to, podle čeho se to určuje. Oni můžou mít lepší koeficient a když na ně bude koukat třetina lidí, tak, Sledo bude je sledovanost sledovanost asi vědět, jako zabudovat, ale vravím, rozhoduje podle mě potom ta Liga mistrů a... Ale v, to... v čem rozhoduje Liga mistrů? No, protože při těch Jakože myslíš, že hráč ty chceš půjde byť... radši hrát do NIS, jo? než do ne, za 2 miliony euro ročně, než za třeba dejme tomu, když nebudeme přehánět, tak prostě za 20 do Soudské Arábie. Ale Aráby, ty chceš být, ale ty chceš být v tom evropském poli prostě. Je že každý hráč. Nebo vidíme, že hráči tam půjdou do Saudské Arábie do ty Číny hmm. šly. Ale ty chceš být v tom hmm. evropském fotbale za mě jako chceš, ale ne ve francouzské lize, nebo ne tady víš, že bojovat o třetí, čtvrtý místo ve francouzské lize, za mě pokud právě hraješ tohle, a my se bavíme jenom o těchto pěti ligách, já tady neřeším to, samozřejmě, že hraješ vole v Bayernu, City, Real, Barça, tak absolutně tě nezajímají, když seš v Prime, tě nebude zajímat Saudská Arábie, to je mi jasný, nebo nebudeš odcházet z Premier League do Saudské Arábie, když budeš v nějakém Prime, to je jasný, ale minimálně ty hráči, kteří tady jako budou hrát někde v té francouzské lize i dejme tomu o nějaký třetí, čtvrtý místo a samozřejmě nebude jim 21, ale bude jim už třeba 27, to znamená, že už to máš těžký, víš, že 27, 28, už to máš, jseš furt v prime, ale máš těžký se dostat už do těchto klubů, že už tě pravděpodobně nebudou chtít, pokud doteď si hrál v někde prostě třeba v NIS. Nice. Tak a nabídnou, nabídnou ti desetinásobek v Saudské Arábii, ale desetinásobek, může dost pravděpodobně znamenat, že vyděláváš milion a půl a dostaneš 15. Tak uh, nevěřím tomu, že ty hráči by tam chtěli zůstávat. No. Což prakticky znamená, že pokud budou odcházet top hráči z League 1 do uh, arabské ligy, tak je ta liga jako jasně lepší. No. Mm -hmm. Každopádně, aby jsme se ještě posunuli dále, máme tu teda toho Benzemu, který povedal, že vlastně, vlastně povedal, že nerozpráva o jeho budoucnosti internet, že internet nie je realita, čím tak trošku nabúral už skoro potvrzenou tú špekuláciu, že by mal ísť do toho ale uh, al Itihadu. Ten mu mimochodom ponúka 100 miliónov uh, na rok, čiže celkovo teda kontrakt na 2 roky na 200 milionů v čistom, plus nějaké životné benefity, to on jako Fabricio Romano nešpecifikoval, co to znamená životný benefit, či mu tam postavia dom alebo niečo, neviem. Uh, Odíde, neodíde, mal by. Čo by si robil, keby si Benzema? Máš 34 rokov, si stále číslo 1 v Reále Madrid, máš ambíciu by číslo 1 aj ďalší rok, ale príde ti kontrakt na 200 milionů, s tím, že je dosť velká šanca, že by ten kontrakt prišiel aj ďalší rok. A nezabúdajme je... nezabúdaj ešte ďalšiu vec, že Benz, ale čo je možno trošku rozdiel v porovnaní s Ronaldo, Benzema je moslim, Saudská je moslimská krajina, Čiže možno, byl by to kulturní šok asi pre něho, ale chápeme, že asi by si možno tu kulturu, na to všetko, na ty pravidla asi zvykal lepší jako hráč, který nie je muslim. To třeba povedat. Mm -hmm. um, já bych jsem na tím jako přemýšlel. Uh, já bych v pozici, v jaké je Benzema, bych asi nešel. Protože on je jako číslo jedna v Realu Madrid a bude číslo jedna určitě i na další rok. Hmm? Ale uh, pokusil bych se určitě domluvit uh, prostě předběžnou smlouvu, že po té sezóně bych tam šel. Souhlasím. Takže asi bych to udělal takhle, ale pokud by mi řekli, hele, buď teďka přijdeš ty, anebo už ti tu nabídku jako nedáme, že máš ultimátum, tak bych asi šel protože ono taky těch 100 milionových kontaktů nemůžou to mít pro všechny hráče, prostě v tom týmu bude jeden, dva maximálně. Ale já si právě myslím, že i to, že nevím, to věrovíc, alebo to, že kým je Benzema, ale podle mě Benzema je hrozně oblíbený na tom Blízkom východě, a když je to mm -hmm. Francouz, Alžírčan, mm. uh, to náboženstvo a to všetko, nenajdeme veľa takýchto větších pojmů, který by boli výkazy zlaté Salach. Lopty. salah. ale když bude salah odcházet 31. dvojke? No, teďka ne, ale jakože... Další věc, Salah je, je Egypťan, či ho budou chci do Saudské Arábie, pozor na tyto uh, vzťahy těchto krajín, to jsou mm. velmi také naštrbené, tím, že vlastně Benzema je Francouz, tak je to možno lepší, ale zase mm -hmm. víme, že například ani uh, Katar nemusí chcieť Salaha právě kvůli tomu, že je z Egyptu, to zase neznamená, že Moslim, tak Moslim, uh -huh. ale já ja si myslím, že také něco jako ultimátum z jejich strany něhrozí. Myslím si to. Hmm, taky si myslím, že ne, ale tak, jakože, taky, taky spíš se přikláním k tomu, že jako ne, že právě být Benzemou, tak se prostě domím, hele, pojďme, pojďme to o rok odložit, ale jinak jsem in. Mm -hmm. To je asi, jakože, to je asi, asi to ideální. Najlepší, jo, jo je, jediný samozřejmě je co ho jako může, čeho se jako může bát, že jako se uh, Messi ho chtěl samozřejmě jako jiný tým, ale jas, jasně on se může jako zranit, že jo? což se samozřejmě stát může. To už by to bylo jaký jako náročnější, a nebo oni, což podle mě byla ještě horší varianta, že oni by si vybrali někoho jiného. Mm -hmm. Ale otázka je, že podle mě nemají moc jako, koho, pokud se bavíme o těch útočnících, že by teďka byl někdo, kdo by byl jako uh, víš, že ranku benzemi ale zároveň by byl ve věku, kdy, kdyby se mu mohlo už chtít odejít mimo tu Evropu. No. Mm. Si myslím, že jako nikdo, nikdo takový momentálně, momentálně, není, takže asi by pro Benzemu bylo nejlepší, kdyby rok ještě v reálu zůstal a potom potvrdil, že odejde do Týsovské Arábie za rok. No. Mm. Jo no. Mimochodem jsem si otvrdil, že Discord, tam právě Kamil písal o tom, o tom, že je moslím, že to pro ty krajiny znamená vina. A ještě tam vlastně byla fotka Peleho uh, s tím, že vlastně ani vtedy to Amerike nepomohlo, že keď byl Pele, hej, takže ten futbal nějakou možnou nespropagoval, alebo nezlepšili ho a tak dále, což samozřejmě taktěž. Hmm. Tak tam byl i George Best, že jo? No, ale George to Best, prostě ty hráči to... tam byly v Amerike, no. Jo, ale to právě není to prostě o jednom o dvou hráčích, ty prostě potřebuješ komplexně ten, ten tým, hmm. jakoby budovat, ty nemůžeš nakopit jednoho, dva, ty potřebuješ jich nakopit prostě 50 do všech týmů různých. No jasné, jasné. aby celá ta liga jako byla kompetitivní, to nejde, že první dva týmy tam nakopí tři hráče a budou si myslet, že se všechno změní. To prostě je to dlouhodobý proces, který právě v Číně nedotáhli, v Americe taky ne a uvidíme, jestli ho dotáhnou v Saudské Arábie. Ale je to určitě jako možný. A dobrý point, že vlastně Pele byl v USA, veľa v USA v těch 70. letech, 80. a a tak se to nedotiahlo. Takže uvidíme, jaká bude budoucnost Benzemu, vravíme, nahráme to v piatok, zatiaľ info nemáme, možno už sa nejako rozhodol, protože stále to je také ešte otázne, keď vydal to vyjadrenie. Naopak Fabricio rozpráva, že Modrič mal ponuku od a neprijal ju, že vlastne chce ostať v Reále Madrid. No a tým se vlastne môžeme presunúť ešte na tu poslednú tému dnešného rozkecána. A to je to, že vlastne Messi oficiálne končí v pay, že už to nie je iba správa od Fabrici, ale už to potvrdil právě aj Galtier, který povedal, že mal tu čest trénovat nejlepšího futbalistu všetkých čiast a že to bude jeho posledný zápas v Parku Princov. Takže zároveň dodal, že dúfa, že ho akože čaká vrele privítanie, čo je dosť možno otázne, či ho čaká vrele privítanie. Ďalej ho vlastně pochválil za tuto sezónu a že akékoľvek komentáre alebo kritika voči nemu nie sú oprávnené. Hej? či možno tak aj vyzval fanoušiků, aby tam nedošlo k nějakému vypískaniu. Uvidíme, či ano, alebo nie. Každopádne Messi končí v PSG oficiálne. Aby sme nejakú jeho kariéru rozobrali v PSG, tak odohral tam 74 zápasov. Teda ten 75. bude jeho posledný. 32 gólov, 35 asistencí. To je, priznám se, čisto, které jsem typoval ja, že dá za rok. <laughs> Približne. Trošku uberieme. Dvakrát francúzsky šampion. vyhral aj francouzský super No a ta liga mistrů, kvůli ktorej přicházel, dá sa povedať, že ju chcel vyhrať, teda skončila velkým fiaskom. PS, že vypadlo dvakrát v osm finále raz s Bayernom a raz s Madrid. Takže to, že odchádza sme už nějak rozoberali, už pri tých správách od Fabrícia, my už to berieme ako nejakú hotovou vec v podstate, to, že to hmm. je oficiálne, asi sa nemá k tomu zmysel jako opět venovať, ale ako by si vlastně zhodnotil ty učinkování Messiho v PSG? Lebo to je taká dost téma, která může veľa fanoušků nahněvat. Je to úspěšné, je to neúspěšné? Čo to vlastně je? Za mě to není úspěšný, ani neúspěšný. Za mě je to prostě něco jako mezi právě. Určitě bych neřekl, že to bylo úspěšný. Mm. To je jako určitě ne. To ani A... po individuální stránke, ať on má skoro že bod na zápas, ale nemůžeme kámo... hovorit o Prime si o štandardě a to mi ho platí a radě. Že, přesně. Že to přesně. je úsp, úplně úspěšné. A ty trofeje, vyhrát dvakrát francouzskou ligu, no. to je to, co jsme vrávili, že to je skoro smutné, jako pozitivné. Že vyhrát dvakrát francouzskou jako, ligu. Tak... Dvakr... Nie. To je to absolutně nepodstatné, to je jako naprosto jistý že to kdyby to dvakrát nevyhrál, tak je to extrémního studa. No, kdyby jako, vyhrál dvakrát premiér, League. to jako úspěch. Že to, to za mě není žádný úspěch. Tak dobrý, připsal si nějaký pohár do, do své jako sbírky hezký. Uh, ale pro mě to jako nic neznamená to, že dvakrát vyhrál francouzskou ligu. Mm. Uh, ale určitě zase na druhou stranu nemůžeme říct, že by to bylo fail nebo že by to byl nějaký extrémní neúspěch. To, to taky podle mě jako nemůžeme říct. Takže já jsem někde s tím, že bylo to za mě OK, nebylo to nic, z čeho bych jásal, není to nic, z čeho bych byl úplně v prdeli. Samozřejmě po týmové stránce to absolutně nevyšlo, ale individuálně tam jakoby prostě měl jako dobrý čísla, jak říkáš, mi, nebo jak jsi říkal, měl, měl, skoro bod na zápas, což, což, prostě nemůže říct, že to byla úplná jako tragédie, protože prostě i ta liga je součást toho, toho jako fotbalu, i ta, nebo i francouzská liga je součást fotbalu. A a samozřejmě tam tomu titulu taky pomohl primárně teda tomu druhému, ale pomohl Michael píše, no, pokud, že, titul, Michael píše, že Michael že povedat, že je to neúspěšné, by muselo znamenat, že vlastně i Ronaldo bol v Juventuse neúspěšný, lebo tiež tam šel vyhrát ligu majstrov. Hmm? Na druhou stranu ja si hovorím, že uh. kde bol ten Juventus? Hmm, Ko keď prichádza no, Ronaldo to... boli vo finále, ale víme, že to mužstvo bolo rozpadnuté 3 hmm. roky. O že sme nikdy Úplně. nepovedali, že je rozpadnuté, no. Hoci to nikdy, nefungovalo. Nikdy. To, mm, jo. Já s tím srovnáním jako taky nesouhlasím, že prostě Juventus nebyl tak dominantní ani náhodou jako Paříž. A fotbalisti tam, uh, víš, že tady, tady měl Messiho z... Teda, sorry, tady měl Neymara s Bapem, uh, Ronaldo tam měl Mandžuki a Drádem. Mm. Jo, takže tam... V fotbalově, víš, tady, tady máš prostě, ok, a ta obrana tam v momentu byla dobrá, ale víš, ty ofenzivní hráče okolo něj, tam, to tam ne, nemělo, to tam to mi úplně se to vůbec nedá porovnat jako ty dva týmy, no, určitě jako na, no. Mm -hmm. A, a, a jako by další věc je, že Ronaldo, jako byl i nejlepší střelec celé celý, celý ligy, že, že tady, a byl jednoznačně nejlepší hráč celého týmu, jako naprosto suverénně. Uh, zatímco v Paříži o, Messi ho zastínil Mbappé. Že ho to že mal tam Takže... Dybalu a Kiesu. Že to zase nebylo až taký jako... extrém, ale určitě nemůžeme... že ať... to je takhle úplně jednoduše. Hrál by Kiesa nebo Dybala na úkor jednoho z dvojice Neymar Mbappé? absolutně no, žádná je. šance. Mm. Takže máš jasnou odpověď. No. Mm -hmm. no a samozřejmě o Šavim se už rozosprával a... O oh, Šavim, o Mestím se rozesprával i Šavi, který vlastně dneska po obědě vydal velký rozhovor. Já jsem ja som tu vytrhol strašne veľa častí, ktoré vlastne zverejnil aj Fabricio Romano. Šavi sa rozpovedal rozpov o Messing, ktorý vlastne povedal, že Leo sa o svojej budúcnosti rozhodne ďalší týždeň. My jsme s tým 100% OK, ak sa k nám pridá. Uh, vie, že jsme pripravení ho privítať. Nica sa nezmenilo a nic sa vlastne nezmení na našich šanciach. Chceme tu Lea, ale necháme ho rozhodnúť sa. A som pripravený ho vlastne zahrnúť do nášho systému. Uh, to povedal Šavi to se asi dá očekávat, že Xavi bude chceť Messiho. Uh -huh. Tam asi nie je pochyb, je to vlastně. já ja si myslím, že aj kdyby ho nechtěl, tak by tam přišel, lebo Laporta by ho přivedl jako svého politického konia, povím to. Uh -huh. Můj názor, takže v Očke. tomto smere šavi by se mohl poskadať, aj tak by ten Messi přišel. No, ale ale já ja věřím, tomu, že Xavi ša, ho chce. No jasné, tomu věřím a já ja, to jen tak to dodal jedným jedním dýchom, mm. že aj kdyby ho nechtěl, tak by přišel ale je fajn asi, že, že, ho teda chce a verím tomu, že ho chce. Ďalej vlastne, čo je dost dôležité, tak Laporte sa rozpojedal o tom, že odchod Jordiho Albu pomůže klubu finančně. Vieme, že už aj samotný Busquets pomohol klubu finančně. A taktiež dodal Laporta, že sa vlastne Alba vzdal časti, veľkej časti, časti svojho kontraktu. Takže a i toto rozhodnutí je zřejmě ulehčí. Messiho, si ho, že Jordi Alba končí, končí Busquets, to jsou obrovské financie a extrém. Já si stále myslím, že ten Messi ty Barsi si ide a já s tím úplně tam, Jsem o tom přesvědčený a nepripuštám žádnou Saudsku Arábiu a nič podobné. Mm, určitě. Já s tím už, teďka už taky počítám. Vzhledem k tomu, že skončil jak Busquets, tak Alba, tak to jsou dva nejlíp placený hráči. Mm. Myslím, že první a třetí hráči. Uh, myslím, že mezi nimi je snad jenom De Jong. Mám pot... Myslím, né, že Frank. De Jong. Sorry. Uh, buď De Jong nebo Levandovský, já teďka nevím, kdo, jeden z nich. Mm -hmm. Jo. A nebo možná oba, možná, že oba. Myslím, to mě, je. Dá, že Levandovský není až tak dobře platěný, právě už. A že právě teďka no, to nějak jako zvyšuje, právě, že mm -hmm. Levandovský v té první sezóně měl mít snad 20, pak nějak 22 a nakonec snad 26. Nevím přesně, jak to teďka je. Uh, Michael Ale... píše, že De Jong má 27 a Leva 20. Jo, Leva měl v první sezóně 20, ale v té druhé se mu to mělo navýšit. Tam byla ta smlouva, že on měl mít 20, v té druhé myslím 22 a ve třetí snad 26. Mm. A v té čtvrté se mu to mělo zvrátit znova na 22. Mm -hmm. myslím, myslím, že to takhle Každopádne nějak bylo. Každopádně byli oba velmi dobře platěný, to se zhodněme. Jo. Jo, Čiže jo, jo, extrém, no. ten návrat Messiho, vlastně dva jeho blízký kámoši mu vlastně pomohli s návratem, můžeme to i takto povedať. Určitě, určitě, no. Takže uvidíme další týždeň, tam to myslím, že vypukne velká mesimánia, Messi se vrátí, vybuchne s tým internet. Tak úplně odbočím od témy, ale podle mě právě ten návrat mu vyhrá zlatou loptu. Už jeho 8. Mm -hmm. 8. Jo, takhle to myslíš. No jasné. Hmm. Pomůže, určitě. Média zafungují. A... Ne, nevrátí se až po hlasování, nebo se vrátí před hlasování? Před kdyby, kdyby se vrátil těsně před hlasování, to bylo geniální z jeho strany. Výborný marketingový tak. No. Před hlasováním se vrátí. Ono se to nehlasuje mm. hned, teraz on se hlasuje někdy v letě, jak se nemýlím. Aha. Čiže... Jo, to by bylo jako geniální, ještě kdyby tam šel právě z nějaký směšný jako plat, tak to jo, je jako geniální. To Za mě Messi 8 za ta lopta. Já jsem si teď tým Haaland, mm. ale myslím si, že 8 za ta lopta se pečie. A je právě týmto příchodem, že no to nemá nějak, že nějaký no. futbalový nebo výkonnostný, ne, ale prostě výbuchně s tým internetem zase bude řešit Messi mm. a to ovplyvní podle mě dozvědá lidí. To je pravda, ty vole, vidíš, to mě ani nenapadlo a to dost možná i klidně mohlo být, víš, že mu to někdo mohl, určitě má marketingový oddělený Messi svoje, tak to určitě taky mohla být jedna z věcí, vidíš, to je chytrý ty vole, dobře ty. Jasné. Vlastně. Tak, se to robí, ne? Jo, jo, jako, jednoznačně, jako jednoznačně, jenom mě to ani nenapadlo. Mm. Hodně dobrý. Takže, tak víš už, ten úspěch z majestrovského světa trošku tak vyprchal, už se to až tak nerieší, tak potřebuje se řešit něco nové, ne? Tak přestupím, ne? Samozřejmě, <laughs> ja. asi Messi na to nemyslel, jako by se naháněl za další za to loptou, ale prestupil, lebo tam přestupit chce, ale nějaký vplyv na zlatou loptu to, to bude mať a myslím si, že mm Halanda -hmm. tímto pošle na druhé místo. Čo je dosť dôležité pre v Barcelony, pre ten samotný prestup je to, že Xavi sa rozosprával i o ktorý povedal, že je absolútne že nie je na žiadnom trhu, na prestupáku, ostává v Barcelone, pomôže nám a že je pre neho dôležitým hráčom, ktorý robí na ihrisku rozdiel. Čiže asi tam bude nejaká snaha zakomponovat i aj i aj Messiho a že Rafinha je teda Prešaví ho nepredajný, ja by som ale dával tam taký velký otáznik práve, že podľa mňa v Barceloně nie je nikto nepredajný, mm -hmm. dokým nepríde, alebo že keď príde dobrá ponuka, všetci jsou na predaj. Souhlasím. A už to bude potom na Hráčovi, či odíde, alebo nie, viť Franky de Jong, ktorý neodišiel. Ale vlastně kluby boli jo. dohodnuté. Jo, jo, je to tak, no. Je to tak. Takže, ale Rafinha teda neplánuje se s jeho odchodom, aspoň zatiaľ. by se ďalej rozosprával o strašně veľa hráčoch, o Karaskovi rozprával, že vlastne majú na něho opciu a že uvidíme čo ďalší týždeň. Takže možno, ak nepríde mesie, tak príde Karasko. Tak jsem to aspoň vyčítal z toho. Tak on tak povedal, že uh, Bolo to vyjednávané tu barconu A nevyznělo to tak? Tak čítaj to máš to tam. Já nevím kam. Eko, že Máme opci na podpis Janika Karaska toto leto. Bolo to dohodnuté Aha. Mateum malemáným uvidíme. Bude to záležet na ďalšom týždni. No a vlastně předtím povedal, že sa rozhodne ďalší týždeň. Já <laughs> jsem ja si to on tak prepojil. Já nevím, za mě obce na karaska je nejvíc random věc, to vůbec nechápu, a nemyslí, tak to... randomné, super. ale nemyslím to tak vychádza? Já nevím, klidně, jo, byla by to prdel. Ale... Podle, mě Karasko národa, Vars... za, národa ho. Alternativa, plán B. Jo, no, tak je to, je to, možný, no. O, Karaskovi sa Karasko se rozpovedal aj Diego Simone, který povedal, že Jany Karasko má příležitost jít do Barcelony, čo je pro něho dobrá příležitost, chce, aby teda dobrý hráči v jeho můstve ostávali ale jak odjídu, tak jim za všechno poďakuje to povedal vlastně pre Koup alebo pre Kope, teda Diego Simeone takže karasko Barcelona stále reálna možnost, ta 20 milionová opcia je tam prostě náhrada za Messiho <laughs> zajímavý no <to. laughs> <laughs> nevím co mám jako říct je Carrasco prostě... tak bude utěkat, Messi ne, nebude prostě utěkat Karasko utěká No. Tak Tímový ta, hráč? Pekný. No. Pokračujem ďalej v Šaviho rozhovore, který hovoril o Kancelovi. Uh, Joao, Joao, Cancelo, nepřišel neprišiel do Barcelony v januári iba preto, že ho City nechcelo pustit do Barcelony. Uh, nepovedali nám žiadny dôvod, proste to bylo preto, že City nechcelo, aby šel do Barcelony. Opýtajte sa ich, Pepa, ich vedenia. To povedal Šavi. Mhm. Mm do zaujímavé obvinění. Jo, to, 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 mě, to mě přijde mega zajímavý. To právě z toho rozhovoru je za mě úplně nejzajímavější, no. To... Nevím, no, podle mě jako kvůli tomu nevím, ty aby Bernardo mi neřekl, ve tam je to super, tam běž. <laughs> Takže zajímavý, že ho prostě nechtěli pustit právě do Barcelony. Ale možná kvůli tomu, že nebo já, já když jsem uh, si to právě přečetl u Fabrice, tak jsem si říkal, ve proč vlastně? A pak jsem si, pak jakože ne, že by to tak jako úplně 100% měl být, ale já říkal jsem si, že ty Bajern, nebylo to náhodou jako kvůli tomu, že prostě věděl, že Barca by ho stejně mohla koupit a že oni jako doufali, že když se v Bayernu nějak mega chytí, takže Bayern by, no půjde, jasné. Že Bayern by ho koupil. Dává no to, to zmysl. Že, jo, dává to zmysl, no, že prostě věděli, že Barca na jiné má finance, tak jim ho ani nepůjčovali, protože jejich zájem nebyl dát kancela na hostování, jejich zájem byl kancela prodat. A další věc je ta, že a kancelo asi chtěl hrát Ligu Maestro, ne? Chápeš? Uh, tam myslím, že Šavi v tom rozhovoru říkal, že kancelo jako chtěl jít do té barsy Aha že chtěl? OK. Mm, myslím, že ano. Já to si nemyslím, že tohle byla možná. Že tam to bylo řečeno tak, že... Ale napadlo že mi to jako nějaký faktor, že to tam, že... Jakože... Si upřímně myslím, že by si vybral si spíš Barcelonu, no ale... Ale jako vravíš, že keď ho chceli prodat, tak věděli, že asi by to bylo náročné. Každopádně tým no. se teda vynára ponuka, že nepůjde po Barça po kancelovi tento rok. Mm, toto no, léto. jako záleží skrz finance. No, jako Ani jako. financie, by... aby jsme se vyjadrovali správně, jako Barca už peniaze má. Oni mají problém s finančnou fair play. No ale tak takže že se už nekrachuje, no. chápeš, no, otázka, kolik no, mu bude ale... dovolené, kolik je investovat, ale peníze už mají, tak, no. takže toto je ten, ale to je možno možná no. někoho predají, no, těžko povedať. Je to možný, ale priorita bude jako defenzivní záložník a no, to bude právě o, buď, právě o, áno. pravděpodobně zuby, no. Ano, právě o tom se ďalej rozprával Šavi, který vlastně povedal, uh, ve tu, je to tu dole, že pýtali se ho na Vitora Rokeho, to je vlastně ten mladý útočník, a povedali, že nový útočník nie je prioritou, že oni potrebujú vlastne top náhradu za Busquetsa. Že to je naša priorita. Čím vlastne sa opäť teda vrátím k tomu, že Šavi rozprával o veľa hráčov, Zubimendi a Kimich. Zubimendi a Kimich jsou super top hráči na svojich pozíciách. Samozrejme, Kimich má dlhodobý kontrakt s Bayernom, takže jediná šanca ako vyjednávať je vyjednávať s nimi a závisí to na klube, teda na Bayerne. Takže Zubimendy Kimich jsou zjavně alternatívy pre, pre Šaviho, ale hlavne teraz ten Zubimendy, který je reálnejší. A ďalej Šavi rozprával aj Rubenovi Nevešovi, kedy povedal, že Ruben Neveš je dobrý hráč, zvykol by na náš štýl, uvidíme, máme tu, viacero, máme tu viacero mien. Plán A, plán B, plán C. To vlastně povedal o Nevešovi, ktorého si ale, ako sme sa rozprávali pred podcastom Tom Kamil, povedal, že Laporta si chce silou mocou pretlačiť Neveša. A údajně by to malo znamenat teda odchod sýho. Mm -hmm. Takže padlo to aj o tom. samozřejmě, ako ty si povedal, prilitaj určite naraz za Busquetsa. Bez toho, bez toho sa Barca nepohne v ďalšom roku, keď nenahradě Busquetsa. to je, to, je, to je jistý. A zároveň Šavi říká to stejný, takže za mě to dává absolútny smysl. Prostě náhrada za něj, ať už to bude. Pravděpodobně si myslím, že to bude ten, ten zuby. No. Mm, já si to čili, že myslím, že to bude on, čo je za mě asi logickější volba, jako Kimich, který zase. Ten neprodejnej, nebo když neprodejnej, ale neprodejnej, povedme, tak bude stát hrozně moc. A pojďme si upřímně další věc. Ty potrebuješ aj hráče, který bude vyhrávat súboje v tej zálohe. A, mm -hmm. a čo, akože, kri... já ja osobně kritizujem zálohu, keby mala byť Franky Gavi Pedri. A keď ti tam príde Kimich miesto Frankyho, ako čo tým získaš? To, to, je hrát za hráča prostě ty potřebuješ tam. hráče, no, jako to, to, hrače, to, to jako je lepší jako dozadu, ale jako jinak prakticky souhlasím. Kimich je lepší dozadu, ale nie je to busket, nie je to defenzivní záložník, no, to není, typický. To není, no. Hej, tam prostě vidíme i v této sezóně vlastně Kimich až tak nežiaril, lebo ani Gorecka nežiaril. Hej, Gorecka rychlo zapresoval, no. bol takovou nehovorím, že Gorecka je defenzivní záložník, ale dával tej zálohe tu silu prostě a Kimich bol ten mozog. No, no, no. Ale Přesně. Barsa Barca potřebuje aj trošku té síly. Do... No jak se tam už nějak automaticky rád, že musíš vědět přihrávat Barceloně. Mm -hmm. Ale potřebuje aj tam tu silu, takú tu pozičnou hru, vyhrávání hlavičkových súbojov a to im kým ich nedá. Takže kým ich je fantastický hráč, ale ja si nemyslím, že je, že je náhradou za Busquetsa. Jo, souhlasím To by úplně. bola náhrada za Frankyho de Jonka. Skôr v mojich očech aspoň. Takže já ja jsem tiež fanúšik mm. toho Zubimendyho. Mimochodom, teraz si nespomínám, aký hráč Barcelony, ale hovoril o Rodrim jako o ideální náhradě a to mm, je přesně To byl Busquets. To byl Busquets asi. Jo, to byl Busquets uh -huh. přesně. A to je to, co tvrdím a já, že Rodri v Barceloně, by byl úplně geniální. No a posledná teda tá, to vyjádření Šaviho je vlastně o Bernardovi Silvovi. Ano, Bernardo chcel přestoupit minulé leto do Barcelony. Je to normálne, Hráči jsou vždy otevření přestupu do Barsi. Bernard by byl excelentnou posilou, to je jasné. Bylo by to fantastické, ale hráčům Manchesteru City, bude to velmi zložité. Myslíš si, že právě a nevíde si, tak pojdu po Bernardovi. Já počítám s tím, že Messi vyjde, takže Bernardo se absolutně řešit nebude. Že to je hotová, Že zůstane v city, teba? Mm, Neříkám, že zůstane v city, ale že nepůjde do Barcelony. Tím tým pádom i dva PSG asi. ne? nevřenou. Mm. Mm. Ale nikdy nečím ne, myslíš? Real? Potenciálně Reál klidně může být ve hře. Tam samozřejmě by to bylo jako na křídlo, tam by to určitě nebylo jako do středu. No, to mi je jasné, že na křídlo. Uh, hm, jo, potenciálně jo, ale myslím si, že to je mezi Paříží a City. Mm. Já bych tu Barcelonu ještě uh, nevynechal. Jo, já, já klidně, jo. Protože počítám tím, že Messi přijde a pokud zůstane Rafinha a přijde Messi, tak uh, pro Bernarda tam není místo ani finančně, ani na hřišti. Mm. Za mě jediná šance, teda no, jediná asi, ano, že Bernardo jinak by šel Frankie out. Ale... Jo, ale to s tím vůbec nepočítám. S tím se vůbec nepočítám. nepočítám. Takže pro... Zatiaľ, Právě pro... Mm. No. Mm. že... A asi myslím toľko... si, že o to nemá zájem ani Šavy a, a finančně by to bylo kus za kus a kus oni nechtějí učit no. mít Frankyho. Mm, kus za kus. No samozřejmě, že nechci Frankyho. No, tak oni víš, proč tam... mít hráče, který ti tam funguje a Oni si ho tam dostatek, hráček... tak povím, hýčkají toho Frankyho, že on se stane mm -hmm. takovou ikonou Mustvanovou, takže on tam chcel hrát vždycky, hrá tam, hrá už už nie až taky nemastný, neslaný jako možno mm -hmm. nějaký prvé roky alebo vo většině zápasů. Takže myslím si, že Franky ostane a oni si z něho zrobí takovou holand, holandskou ikonu typickou. Takže yes. asi to menit za Bernarda, ani nevím, či vůbec má zmysel z jejich strany. Za mě určitě nemá. Asi, po téhle sezóně určitě hmm, Asi nemá. Takže tolko vlastně velká šavího tlačovka, který se rozprával o strašně veľa menách. Rozprává tam o Gundoganovi. Takže uvidíme, či aj ten Gundo vidí, alebo nevíde, Tam si myslím, že ta Liga majstrov rozhodně či sa, alebo vlastne po Maestro, sa on vyjadrí a že by asi hmm. z jeho strany nedávalo zmysel, keby hovoril o budúcnosti pred Ligou majstrov. Takže tam uvidíme, hmm. čo s Gundoganom. No a uvidíme, čo aj ten Messi. Napíšte nám do komentára, či ho chcete v Barcelone, alebo či si prajete Messiho někde inde. Má tam aj obrovskú ponuku zo Saudské Arábie, údajně 500 milionů, Teda to byla taká špekulácia, ktorú som ja našiel najdôvrihodnejšia ale vravím, že už som niekde čítala o 1 miliarde. Ako Messi a plat 1 hmm. miliarda, to by úplne zbúralo futbalový svet na veky vekov To, ale <laughs> Ronaldo by z toho bol piči. Kámo, ale si presto, že by dali fakt Messi mu miliardu, co sa písalo na internete. Mm. Ako nepísal krát víc, to. to... Pietkrát víc, jak má Ronaldo. 5 Pietkrát víc. <laughs> ale víš, peť... Pět... víš, si povieš, že 5krát viac, akože... To, ako, to... Že... to... nie je tak, že ty máš 2 a ja mám 10. Ty hmm. máš 200 a já miliardu, to je vpí. No jasně, no. Jako jim stále tam pomer, ale miliarda. Jako no, si, že Ronaldo je teďka jako nejlíp placený hráč historie a my si by dostal pětinásobek. Pětinásobek. Já ti říkám, kámo, Ronaldo by byl nejvíc nešťastný člověk na světě. Jako vzhledem k tomu jeho egu. Víš, on to dokázal hrozně moc, je, je, jeden z nejlepších hráčů jako historie, ale vzhledem jako k tomu, jaký má ego, tak já ti říkám, že on by byl hrozně nešťastný chudák, to je ono. To Dobre, máme všetko, ideme na Hero Hero, kde teda rozoberieme uh, toho Felixa, na ktorého nám tu nezvýšil čas. Preberieme Kovačiča, Zlatana, Asencia, Mounta, Vlahoviča, Deklana a ešte nám tu vlastne aj chlapci hádžu alternatívy za Benzemu v prípade, keby teda Benzema odišiel. Máme tu Richard v drese Realu Madrid. <laughs> hodně velký tlak, takže pozneme se aj na to. Věc. Jo. Yes, takže tak, děkujem všem, kdo jste koukali a budem rádi, pokud se připojíte i na Hero, pokud ne, tak se s váma vidíme příští týden u dalších podcastů, tak se zatím mějte a hezký víkend. Ahoj. Čauko.